Tichého streamu. Mikrofon, mikrofon. Fakt nám nejde mikrofon? Teď už nám To jde je mikrofon. blbý, vole, bez mikrofonu. Ale víte co? Vám by to bylo stejně jedno, nebo ne? Co? Co? Nevím, co říká, protože mě nevidějí. Furt nejde. Tak jo. To nás mrzí. Nevadí, Tak tak se posuneme dál. speciálně pro Adama doufám, že má sluchátka. To bylo zlý. Tak jo. Já jsem dnes klikal zběsile na telefon, co mám kde vyplé. Čuste. Čus, čus, Vlado, hele, Čau, přátelé, Vlado. dáme si dneska Hru. GTA 3. Video. Video hru. Oh, ale zase mi to trošku netradičně, protože mi něco dorazilo. Teď se podáš mi nůž? Podám. Bude to tady břičet pořád, ten Vlastně komár ne, tvůj? snad. Dám ti nejdesnější nůž v historii všech nožů. Nůž, balík. Balík, Balík, nůž. nůž. Nůž řeže balík. Balík dává věci. Balík dává věci, no. Věci stojí peníze. Věci, A peníze no, nevydělávám. můžou stát peníze, vole, pokud si je prostě nebereš, vole. Ty pomoc, To já mají vím, že to na, nůži hele, moc v vodě to neumíš. mají naši asi na okrasu, no za to, že to je zabiják, ty vole. Tak určitě jsem pořádal víc lidí než ty, vole. Možná tak sebe, vole. Jsi tak blbej. Ty jsi Hele, tak hustý. sleduju. Tak dobrý. Takže přátelé, co nám to dorazilo? Chceš to vědět? Ne. Chceš to vědět? Nechceš to Ne, vědět? to zavřený, vole. Já to ukážu jenom lidem, zakvěj si oči, píču. Tak jo, malik, malik. Další část je na tobě. Tak jo. Tak pojď, vole. Pojď, unboxuj to, kámo. Protože není rozbitá, no nejspíš bude naprasklá nebo něco. Je nějaká lehká. Taky tam není. Ty Bezva, pičo. fakt tam není. Ne, je tam kazeta, je to dobrý. Takže máme nový přírůstek do sbírky, to nejde, nedrží zavřený. Moc ne. Ne, moc vůbec, tak to je skvělý, to mi pán vole neřekl, který jsem to kupoval. Děkuji, pane. Takže máme na Sega Mega Drive True Lies. Hele, vysch, nevím co je. Vyše. Vyš. To se píše Becho, ale. Já vím, že se to píše jinak. Takže vysch neznám. Tam ta da da. Dámy a pánové, krásný unboxing na začátek streamu. Ty vole, zás koleno. Padá kvalitně, až na to se nezavírá, jo, jo, to je na to tom to jako moje srdce, vole. To fakt miluju, pičo, a to už tam nikdo jako nenapsal, kaze to nejde zavřít nebo něco. A přitom mám dojem, že na fotkách byla dokonce zavřená, takže to je takový to, jak to dal to do toho největšího obalu, že jo, pak jsem to objednal, on takhle prošel ty obalky, tak který z nich je největší mrtka, tenhle, tak mu tam dám ten obrázek, takže mu tam kazetu a pošlu to, protože to je prodaná, vole. To můžeme poslat sračku, prostě to se stává, vole. Na tohle mám fakt pech, ty vole, jako. No to nevadí, no. Na to, že ta hra stála asi 9 kílek, tak to jako není úplně, tak to se vole. jako kurva mohl snažit líp. Není to úplně štěstíčko, no. No nevadí, ale hlavně, že tam je originální hra, máme nový přírůstek do sbírky a to je. Počkej, je tam je tam originální hra. Je. Ta naštěstí originální je. Takže dámy a pánové, co nás čeká dneska? Chcete vidět unboxing? Další asi jo, co? Nějakej. Nebo ani ne unboxing, to už bude jenom rozbalovačka. Jenom boxing. Teď ještě, vole, kde mám to video s tím boxingem, vole, kam jsem ho mohl dát? Kdybych byl video s rozbalováním, tak Bych tam bych pravil. To dal. Tady bych se dal, hele. Tak jo, tak si to užijte, jo? Ahoj přátelé, tak dneska nás čeká další petelice, na kterou jsme s vaší pomocí vybrali keše a ta hra je hodnocená jako hrozně palce dolů, takže já osobně jsem zvědavý, jestli bude vážně tak špatná, jak se tvrdí nebo ne. A tou hrou je tam tadada. Přesně tak, je to trilogie GTA od společnosti Rockstar, je to vlastně GTA 3, GTA San Andreas a GTA Vice City. My se dneska podíváme hlavně na to GTAčko 3.
Já to, budeš to zoomovat, Petře, nebo ne? Doostříme to, nebo to nezvládneme? Zvládneme všechno. Tak otáčím, jo? Ano. Takže já to tady takhle otáčím, doufám, že se mě povede dostat dovnitř, aniž bych musel použít nože. Padá to, že asi spíš ne, protože já tu mrchu dole vždycky neumím chytit. Ale jo, hele, jsem tam. Dřív ty pásky šly lehčejc, bylo to takový jak na redkách. Co nekouřím, tak mi to nejde. Ty vole, tohle je fakt děsivý. Je to tvoje, Petře. Protože já bych z toho nejdřív chytil mrtvici. Ty vole, takže já ne? Máme tady Petrův unboxing, toto je Petr, dámy a pánové. Jsi skvělej. No, to ne. Mistr Nechťák. A takhle. Tak pojď, unboxinguj ty, je to tvoje, kámo. Zasloužil jsi to. Vydobil jsi to právo. Mhm, krásný cover vidíme, OK. Mám tady CDčko. Víš, co se mi hrozně líbí, jak je tam jenom to CDčko a nic jinýho, ale na obale, než jsme strhli tu folii, tak na té folii bylo napsané, že hra i mapa jsou v anglickém jazyce. Děkujeme. Děkujeme za přiloženou mapu, hovada. A tady jako čudličky na to máme. Jenom tam žádná mapa není, takže dámy a pánové, tohle je ono. Vtipný je, že když si pak pustíš, když si pak zapneš GTAčko nebo otevřeš krabici s GTAčkem na PlayStation 2, tak tam bylo neuvěřitelně moc věcí u toho. Mapa, manuál, všechno. Máme tady cover a tím to končí. No tak jo, nebudem to zdržovat a jdem se pustit do hraní. No a to bylo ono. Takže dámy a pánové, tady máme další suchou hru na moderní konzole, kde vám ještě napíšou, že mapa je komplet v angličtině a pak to otevřete a ta mapa tam komplet není vůbec. Děkujeme. Proč ne? Každopádně máme tady někoho, kdo to hrál, máme tady někoho, kdo to zná. Já totiž furt to schytává jako hrozný hejt ta hra a mě zajímá, jestli ten remake je fakticky tak špatnej, nebo... Každopádně zadán Fligo. Danovi je na konci měkký. Děkujeme, Fligo. Nemáš zač. Mám stejnou edici, to, co ty, a je to fakticky tak hrozný a rozbitý, jak všichni tvrdějí? Já jsem na to upřímně zvědavej. Game. Options. Sice už to je, koukal jsem, je to 2 roky, co jsme hráli to GTAčko 3, ale myslím si, že ho ještě docela živě v paměti máme, ne? Jo, no, já spíš ne. Spíš ne? Tak jo, máme tam tu intro animaci. A zatím to vypadá hezky. Zatím se mi to líbí. Chci hrát první? Je to takový jako, nedali si moc práce s tím předěláním, jenom to spíš tak jako vyhladili. Že by jako to udělali úplně celý krásný, viď? Je to takový furt jako to. Ale proč ne? Když původně slíbil ten remake, tak jsem čekal fakt jako, že to bude na engine z GTAčka 5, že to bude fakt jako realistická hra. A realisticky, graficky zpracovaná. Spíš není. Což úplně není, no. Je to spíš takový jako, že... zahladili a vytexturovali to, co bylo na tom PlayStation 2. No. To nebude špatný, ale hodně lidí právě říkalo, že čekali víc, ok? Uvidíme, no. Dopadně nezapomeňte, že na konci streamu bude zase hlasovačka a vy rozhodnete, jestli to budeme dohrávat nebo nebudeme. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the... Já se nemyslím, že Definitive Edition je definitivní. OK. Tak řekni, co si myslí, Kristýna, opak. Že je to tam, jo?
Tak vlastně oni osvobodili toho Černocha a společně s ním nás. Oni nechali i ten původní zvuk, ten původní dubbing je takovej. Jakože zní to hrozně v pohodě. Hm? Možná jak to jde přes toho lasera. Řád. Tahle hra bude žít i v budoucnu. OK. Je to budoucno hra. Podivný záškuby teda docela. Už jsem si všiml, jak najížděli ty auta na ten most. To mají teda hrozně tmavý, já jim to musím trošku zesvětlit zase. Ten zvuk je fakt zoufalej teda. Aha. Jo, je to prostě taková jako grafika a la PlayStation 2 potuněnej, no. Věřím tomu, že je spousta moderů, co dělají mody, prostě že do GTAčka 5 přidávají mapy z původních dílů a vypadá to líp než toto. Ale jako proč ne asi. Už teď to vypadá ošklivě. Hele, jako vypadá to hezčí, než to vypadalo na té dvojce. Teď jde o to, jaká bude fyzika auta, jak budou fungovat všechny věci tam, no. A je už fajn, že to ukazuje cestu jako čára na té silnici. Že to není jak těch původních, že tam jsme vlastně jenom tu tečku na té mapě, že jo, proč to musel proklikávat. Ale jako jednoznačně třeba, když se pojáš na remake mapy, jaký tam je rozdíl od původní hry a do té nový. No. A pojáš se na tohle remake, tak tohle to úplně žádná jako sláva není. No. A jako to, že tam přidali textury, že vidíš kakličky na zdech, to je moc hezký, ale... Ale není to asi úplně to chceš. No, no, no. Jako dostažená mobilní verze s Doom Effectem. Mario, já jsem nemusel GTA. Hele, popravdě kromě strategií Mario jsem neviděl ještě žádnou hru, u který bys napsal, že ji můžeš. Jako úplně cokoliv, co jsme tady hráli, tak nám vlastně píšeš, že to zrovna nemusíš. Ale rád se na to kouká. Dobře. Stop in the blue market. Další cesta je o tobě, bráško. Mario může Need for Speed. Mario jen Maria. Ani tím si nejsem jistý, jestli Mario Maria. Co mám kouvat? Něco věd. Ten zvuk je teda tragický, jako fakt. Kdy to vidí? L2. L2 je to jdeš R2. No a to je dozadu. No. To bezdíš je to dozadu. No, vlastně jo. To je spíš remaster jako remake. Hele, jako jo, no, ale prostě nevím, čekal bych toho víc. A jako zase hezký, že tam jsou asi všechny tři díly, že jako... Ale já jsem spíš celé dopole se dočkáme GTA San Andreas 2, já bych chtěl vidět prostě nějaký pokračování CJova příběhu. Ale proč ne? Luigiho holky. Jo, to bylo nějaký to vyzvedávání těch děvek na čas, ne? To ne, no. Jo, že i ta textura, jak se tam jako opakují ty kachle. Jde si promluvit Luigi, mluvá. Odstrali to původná mafia, se mi zdá krajší. To zase si nemyslím. Ale je to takový to, no, prostě. Sandra zvě, myslím, že už nikdy neudělají, teď makají na GTA 6, já vím, no, ale... Ale prej se v GTAčku 6 se mají objevit snad tři postavy z minulých GTAček. To má být zase nějakou prolnutý příběh jako tří postav. A zase hovoríš Somariny, například Mafia je super, co jste hráli. Co? Co hovorím za Somariny? Nevím. Pick up Misty.
Jeď pro Mystikám, ty o to dostanem banány, ne? Kvůli těm autorským právům za to. Jí práva, vole. Půlku GTAčka, kterou ti máme stůmenu, vole, na záznam. Téma. A kde seš, vole? No. Že hrám iba strategie. No tak většinou, já většinou fakt sleduju, že cokoliv hrajem, tak vždycky napíšeš, toto není můj šálek kávy. Celý kluze. Ale je dobrý, že jsi vybral celá ta mafie, co jsme hráli někdy před rokem a půl, tak aspoň jeden zářez máme. To je dobré. 1500 babek doma, kámo. Co takové RDR, to se mi hrozně nelíbí ta hra. Jednička dobrý, dvojka mě nebavila. Já jsem, zkoušel jsem to a prostě spousta jako keců a... A ty nenazmluvíš, ty všichni nové. Ne, ale jako ty vole, tam se fakt 6 hodin učíš, jak si udělat prostě vole polívku u ohně, jak rozdělat oheň, jak si udělat polívku, jak se najíst polívky, jak stáhnout medvěda z kůže, vole, nevím no. Není to úplně to. Já dám takých 8k v denně. OK. To není málo. Ten zvuk je fakt jako špatný, jo. Zvuk je špatný. Jinak se vlastně zpříjemno. Určitě realističnější grafika. Hele, oni tady se podle mě úplně o realistickou grafiku nesnažili. Spíš prostě chtěli, aby to udrželo tu svoji komiksovou fazonu. Což neříkám, že je dobře, já jsem taky čekal, že to bude víc realistický. Ale ono i přesto, že třeba mě přišlo na svoji dobu, že GTAčko San Andreas bylo realistický, tak oni tvrdí, že to jako nikdy nebyl účel, že chtěli, aby ta hra měla komiksovou grafiku, no, což tohle to podle mě jako splňuje, že to je takovej panák komiksák. A jinak pokud samozřejmě Fligo porovnával novou mafii, ten remake, tady s tím remakem, tak ten remake vypadá určitě líp. Pokud myslel původní mafii, protože tam slyšel, že původná mafia, ta určitě nevypadala líp než tohle. To jsou ty moderní open worldy. Když si to hrál 100 hodin a pak vyplňují to je jakoukoliv probu. No, to je právě to, co mě nebaví tam hrozně. Já chápu, že chtěl bys toho měl realistický pocit, vole, ale prostě já nevím. Já jsem se hodinu učil, vole, jak rozdělat oheň, jak si sundat, vole, s koně brokovnici. Pak přijeli banditi, chtěli prachy, já jim je nedal, mě střelili do hlavy. Obyval jsem se, vole, 2 hodiny cesty na koni, vole, od toho místa, kde jsem chcípnul, říkám, to mě prostě nebaví. Jelikož jsem člověk, co má čas tak jako 2 hodiny týdně, aby si něco zahrál, tak fakt úplně RDR není. Tak Ultimate Spider-Man byl absolutně komiksovka, že jo, tam jsou ty černý obrysy schválně a to. Dlužíš prachy, bráško. Nic náhodou zvedlo. Ty, že tam tu stykové. Já si nejsem jistý. Tím přepínám zbraně. Hele jedna. Jo. Dobrý. Pokonej. Jo, teď jdeme přespravovat autíčko. Krvavý stopy za mnou jsou fajn. Hele, jako na druhou stranu, když jsme chtěli hrát to GTAčko trojku na PCčku, jak to bylo zabagovaný, tak jsem rád, že máme na moderní jakoby, generaci konzolí nějakou nezabagovanou verzi, kterou jsem zahrát a nevypadá úplně zlé. Já ty 3 GTAčka jsem měl vždycky rád, na mě San Andreas teda. Takže já jsem jakoby rád, že to takhle znova ožilo. No. I když jsem teda čekal od té grafiky mnohem víc, jako popravdě. Ale jak psal Rain, no, je to remaster, tady jsme jezdili vždycky, pamatuješ se na to, jak jsme vždycky zapomněli odbočit tam. Jeli jsme v ulici dál a pak jsme projížděli touhle píčovinou, úplně po každý. Jo. Tak se nám to stalo i teď, víš? A tady někde jsme pak ulítli do vzduchu, že jo? Přeji doleva. Doleva. Leva. Přestříkat? Policajti tě nevidějí. No jasně. Půl hružovka. Jo, jako, prostě... Jako určitě z jejich strany je to...
málo muziky za hodně peněz, protože vlastně když to nekoupíš ve slevě, tak ta edice stojí asi 1700 nebo kolik stála. Což je kurva hodně, my jsme ji sehnali za těch 7 kg nebo za 8. Což už je za mě únosný, 3 takovýhle hry za 8 kg, proč ne? Ale jako... Radši bych viděl remake než remaster, asi takhle bych to řekl. A co vy lidi, jak se vám to zatím jeví? Mám tady 15 diváků, já vás všechny vítám, já vás všechny zdravím. Tak hele. Nějaké dva výstupy se evidentně Adamovi taky líbily. Rind Gaming. Kámore, no jasně, remake by mal vyzerať aspoň jak to bylo s Mafiou. Je to, 4 tácky jsou doma. Je to ne. Vinny General Hospital. Podle mě nebo to běhlo. Ty jsi škoda ty stavu, kdy? Od ty doby, co mám baseballovou pálku. Tak když tlučíš plišáka na té zemi, ty vole, to není vůbec to. Mám loukačku. Si můžeš i sám mířit. Tak to zabine. Jako, to si děláš koze. Tak oni nebudou moc přesný ty zbraně, že jo? No tak jako z 5 metrů, vole. Říkal, že nebudou přesný, ne, vole. Se sprintuje. Kým se sprintuje? Křížkem. Jo, mají takový ty vtipný pohyby, no. Jo na pod, Petře. Jo na pod, Kivánok. Mlinok. Vidíš, že není za přesně. Což mám ký auto? Nečekal, víte, umí maďarský, vole. Jenže já umím, vole. Co skončíme v nemocnici poprvé? To no, nebude poprvé. Run forest, run! A tak jsem běžel. To bylo za střelbu, to byla slepý mi, to byla varovná střelba. Pak si mě z toho ta window, ty hajzle. Tak si dáme první policejní honičku. Ten je za v pohodě, nebo to byla ten fixo? Oh. Ne, vole. Na té lampy musíš navádět je, ne, vole. Adam zabíjí, vole, četu. To jsi udělal. Jsi jezdil hodně na Slovensku, že umíš maďarsky, ne? Ne, jakoby. Ale mám kamaráda, který prostě maďarsky uměl, už je mrtvej teda. Takže jsem měl kamaráda. Spojím získal jeho schopnosti. Získal jsem jeho schopnosti s něco mého srdce. Hezký. Ten se taky uchlastal k smrti, vole. Občas ne. Ty vole, ty lidi kolem mě, co se uchlastali k smrti, jako podivně hodně. Jsi jako kvůli tobě chlastají? Ne, ty se nechlastají. Tak jo, ale přeskočíme morbidák humora. Ne, jako fakt je mrtvej. Já ti věřím. Ale... Ty vole, hele, trofej. Co, abych, vole, se zbavit těch kvízlů? Máme dva životy. Pěkně se tam byl, to nečekali podle mě. Já jsem myslel, že mě letím sloupě jenom uvidí, teda. Ty jsi myslel, dobré, vole. Ale na to, že máš, vole, dvě hvězdy, dva, čtyři, šestí, vole, tak po to pět docela. No tak pak už tam máš jako helikoptéry, tanky, zásahovku. Tanky, tak chci vidět tank, vole. Dobře tě sejmul, jako. Tomu musím pochválit, zase. Tak je to oranžový, tím tě nemůžu nic zastavit. Tak nikdy nemůžu jít. Ale podíváme se do toho, do baráku se vydáme. Harry! Harry, jdem do baráku. Sráči. Pořídí auto, nechci do toho kukecat. Týpnu se, že oni jednou střelili do kolene. Čekejte s těma autama, šmejdi. Fatality. Fatality, ty vole. Tupí, retro. A jsme na kolene. Jsme wasted. Hokovka. Hotovka teda. Budete hrát aj Vice City a San Andreas? Hele, já nevím, dneska chcete vidět jenom tu trojku, nebo chcete vidět Vice City a San Andreas, anebo si necháme Vice City a San Andreas na někdy příště. Ale je možný, že už to taky nikdy hrát nebudeme, když si to neuhlasujete. Tu trojku, ty další díly bych ukázal. No, vůbec. No já jo. Ne. Smolí, Petr. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Můžu to celéčko rozlomit. Dobře. Udělej, jak myslíš. Dobře. Když jsem dusný.
ty jsi taky dusnej. Dusnej jsi, rozumíš? Dusnej. Ty vole, ale jako jsem spíš dusnej dneska, ty vole, teda. Je to humus, a jak zapršelo, tak prostě se to nezlepšilo, spíš to ještě všechno vytvořilo. No, tady máš kapel, ty pítě bylo málo to pivo. Dík. Vypadni z auta, ty sračko. Prosím. Jdeme k Luigimu. Já bych toho postupně někdy příště samostatný stream, přesně takový s tím, já mám plán taky, no. No tak si streamu s Adamem, vole. Ne, ale tak dneska budem streamovat tak 3 hoďky, jak chci s ním 3 hry během 3 hoděk. Si neříkej hodinu na každé úvod. Mě to napadlo. Tak už máme na čase, aby jsme tu trojku vypli. Jí zahrát. Máme to ty udělej. To mechanika jízdy, je to jiný? Hele, to nepřijde, jako nějaký, asi je stejná jako byla na těch dvojkách, ale je taková, líp to reaguje na ten analog, protože samozřejmě ty analogy už jsou citlivější dneska, takže když dáš tu páčku jenom trošku do strany, tak to auto jenom trošku zatáčí, nejde to čukneš, ono hnedka hodí jako plnej směr, no, jak to bylo dřív. Je to na tobě. The Don's son, Joey Leone. He wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. That's Diablo turf. Then run her over to his garage in Trenton and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty. Když dáš se máš pravou páčku, tak vidíš za sebe. Okay. Kde hodit? Vole, ale... Není, vem si dodávku. Nemyslel jsem to za tuhle, ale to je jedno. Snad tam nejsou fízlové okolo. Máš tam moc, kam máš jet. Ale mělo by to stačilo naspačeno do jednoho streamu, protože není fanoušek GTAčka. Spíš hovno, co je dobrý. To nebyla Misty, jo? Tady vpravo. Ale já vím. No ani jak něčím máš ještě ruční brzdu, a to já nevím, jak už je. ...333 stříbrných stříkaček, dobrý den. Čau. Podivu dobrý, jo. Ale za mě dobrý. To ani byste to ukázal samozřejmě. Vstříkne Misty, tak jdeš znova zase. No pojď, vole. Pojď mě pojď. Nikdy jsem nepověděl, že je to zlá hra. Já těžně. Okej, vole, jsi jenom mám odvoz. Že? Já jsem jako zmlátil, vole, kapotu? Vyhrál tvrdý rapy, brácho. Pojď. Nikdo si dal pátečka. A proč se neotočí? Dobré. Dobré to je. Já jsem vidět, jak se to rozjede ta pátečka, ale nedozjede. Ty ho nevymrdej se zase. Ne. Ale já jsem tam něco líznul a jako ne, nebylo to tentokrát úplně nadspal. Musíš nedávat plný kotel tomu plynu. To nejde. To byl pěkný bug. Chceš tu kapotu jako? Tak spíš to je převzaný z té původní hry, no, že prostě dáš ránu a to auto se damageuje. Já jsem ani nedal ránu, kámo. Co se chodil narazil? Já jsem ho zastavil, ty vole. A na čem tu hrník a jednu kapotu udělal punk? Já se jako by ťuklo, no, nevím. Pa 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 pa. I'll be with you in a minute, Sparkplug. Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right? All right. All right, Camo.
Takže máme mise od Joeyho. Tak jo. Business to take care of. I got a little job for you, pal. The Ferrelli brothers have owed me money for too long and they need to be taught some respect. Lips Ferrelli is stuffing his fat face in the St. Mark's Bistro, so steal his car and take it to 8 Ball's bomb shop up in Harwood. You know 8 Ball, right? Bombu, jo? Once he's fitted it with a bomb, go park the car. Budeme někde parkovat, nebo tu bombu budeme brát z nějakého toho, ne? Z nějaký tý kuželkár, nebo z čeho, ten 8 Ball, nebo něco tam bude. A to je jeho jméno, ne? Ten 8 Ball to bude ten Černok, no, pak s náma, ale já si myslím, že ten podnik, kam to jedeme, se jmenuje taky 8 Ball. Mám takový dojem. Tak jo. Tak když drhneš z basy a jsi hledaný, tak co uděláš, le? Protože jsi podnik, že jo, který bylo, se jmenuje po tobě. Jo. Jak si ty jsou hrozné. Ale já, že jsem odkojený na tom původním, tak mě to nějako neto, no. Žíly netrhá. No, pak bych byl možná i rád, kdyby vyšlo víc hec PS2, co by vypadlo i takhle teda. Jako do toho tam... původního kabátu, jo? No, no, nebo ne do toho původního kabátu, to je takhle hezky vyhlazený. Levo. Dál to God of War, kdyby vyšla ta původní trilogie. No ty jsi tam to pak nabouda, když je v něm bomba, ne? Jo, jo, kdyby ta původní trilogie vyšla třeba v takovýhle grafice, nechal bych si to líbit. Nezdravím všech 21 sledovačů. Názdar všichni, jak se máte? Máme tady příznivce GTAček? Ale Fligo, jo. Těch sichty jsou strašné, ako mohli se aspoň s postavami víc pohrát? Neřešili to, no prostě je to port dvojky, no, tak. Nebo port jako remaster. Oni ale to prostě, jako nechtěli oni... to úplně změnit, jo? Chtěli to prostě... Ale na druhou stranu, když si s těma ksichtama pohráli v Mafii, tak jste zase brečeli, že nevypadají jak v původní hře, že jim ty obličeje předělali. Zase pak všichni zase nadávali, že vole, Paulie vypadá jako Shrek v remakeu a já nevím to všechno. Čau, Wendo. Ono lidi asi nebudou nikdy spokojený. Ale jako přiznávám, prostě je to jenom předělávka těch původních her, no. Prostě jako... Nechali to jak to bylo, jenom to vlastně vyhladili. Jo, on ti to naláduje bombou. Arm, vif. Vidíš, je tam 8 Ball, nebo? Čtyři minuty. Jo. Beda. No, ale Santa Andreas tak portnul nějakou Switch verzi, nebo tak něco, a co uměla PC verze, tam není. Aha. Tak to vůbec netukám. Ale... Tak to docela blbý. Občas ty hrajou s takovýma věcma, detailama, že zapomenou na ty podstatné věci. Uh-huh. Já právě proto jsem to i kupoval na ty PSka nakonec, protože my jsme brali koruny na Switch. A pak jsem zjistil, že na Switch je ta hra dvakrát tak drahá, jako fakt byla úplně přesně za double. Get out of here. Počkej, musím něčím aktivovat. Doleva šipka. To obení, ne? Doleva šipka. Ty vole, jsi nějaký to obnitř. Myslím, bylo, vole. Obývečně jsem na to koukal, no. Co jsme to říkali? Jo, že prostě to, že prostě na ten Switch ta hra fakt tam psali, že je nedodělaná, že je mnohem horší než ty ostatní verze. Ještě prostě neklesá na ceně, že furt stojí teďka nějakých 1400. My jsme tohle koupili za 690, myslím, a díky tomu jsme si mohli právě k tomu dovolit pořídit ještě toho Alexe Kida, který je taky docela fajn. Ligou. No, no, Ligou, asi tak nějak to bylo, no. Vyhladili to. Hele, jako zase ty postavičky se hejbou hezky a všechno. Oni tomu prostě zvolili takový... No, ale takový... podívej, jo, textura, chlape v textuře. No jasný, no, oni prostě nehrajou si na žádný extra realismus, prostě to nechali v tom stylu, v jakým to bylo. Je to takový prostě, když hraješ nějakou komiksovku. A... Ne, tam nesmíš, vole, přeci, tady jsme, vole, z něho no, brečili. No, tady, vole, na PC verzi, když to koupíš na Steamu, tak tady si ti na postava začne vznášet a chcípne, kdybyste to nevěděli. Venda, akorát ty panáčky z Modelíně si nepamatuju. A i takhle vypadaly. Se koukni na tom, na YouTube, Vendo, když jsme hráli tuhle tu trojku, což je vlastně 2 roky zpátky. Když tam dáš GTA 3 retrohráč, tak tam najdeš, když jsme procházeli celou tu původní trojku a ono se to fakticky, jako ty panáci, takhle vypadaly, no. Ještě hůř.
Akorát, že oni asi dřív se snažili na, o komiksovou stylizaci, jenomže jelikož nic nevypadalo realisticky, tak si nevšim, že to je komiksová stylizace a připadlo ti to, že se snaží být opravdový, no. No a nebo to chtěli udělat realistický a teď si s tím nechtěli dávat tolik práce, tak řekli, že to tenkrát nechtěli udělat realistický, že jo? Teď si řekli, že to mají prostě v píči. Ale je fakt, že jsem tenkrát četl nějak, nebo tenkrát, když jsme streamovali tu trojku, tak jsem četl nějaký recenze jako z doby kolem roku 2000, kdy to vycházelo. No. A psali tam, že GTAčko se vrhlo do komiksové stylizace jakoby těch her a tohle toho a pak tam se nebovají city, že GTA si stále drží svoji komiksovou tu a... Na PS2 to nevadí, prostě PS2 má takovou grafiku, ale toto mohlo být fakt lepší. Je to prostě tak stylizovaný, no. Jako mohlo to být lepší, ale... Máme spoustu her jakoby v komiksovém stylu, která je třeba i na tom, i na PS5, PS4 a prostě to taky stylizované nevadí to, no. No prostě, to je to samé, kdyby řekl, že na PS nebo na SEDze nevadí pixel art, ale na moderních konzolích už to musí být všechno 3Dčkový. Nemusí. Ale jako chápu kam nejmí. Jo, já taky, jako rozhodně. Jako určitě to chápu, no. Už je to dva roky, sami zdá jako před pár měsácmi, když jsme kuchali na GTA, no. Je. Utíká to s námi. Byla jedna z prvních her, co jsme hráli longplay tady na Twitchi. Si myslím. Twitch a Twitch. Jo hele, aspoň zase víš co, ono. Je to těžký, no, říkám, je to autentický a kdybys to udělal přesně naopak, že bys to udělal realisticky a zase půlka lidí píše, že už to je úplně jiná hra, že to s původním GTAčkem 3 nemá nic společného a tak dále a tak dále. Tohle je fakticky, jak kdyby to tom GTAčku 3 původnímu prostě vypadlo z prdele. Jo, super, dík. Tady jedeme pro ty šlápoty, ne, si myslím. Nevím, čuč. To je šívenku? Jo. A stejně je furt vedro jak v prdeli, viď? To je neuvěřitelný. Ty vole, jako je tady na chcípnutí, jako by možná muset dneska občas udělat pauzičku. Bouří, tak to bude taky možná za chvilku po streamu, ty vole. Jo, tak tady k tomu waypointu nás to prostě nebude navádět, jo? Jo, počkej, on se pohybuje. Tak, ale pravo. Teďka nevím vůbec, co máme sledovat nebo zničit, člověče. Tak ho sejmi a když to bude blbě, jak to vím, že tady byla nějaká mise, kde jsme na tohle to trpěli přece. Tak, ale mají asi sledovat, ne? Jako nec, ne. Nebo ne? Zvojpný jsme, ne? Jo, to je ta mise, co jsme dělali se na 100 pokusů, protože to je mise, vole, kde je jako... Už máš vraždit, ale ještě ti nedali zbraně. Dost to. Taky. Máme 19 000, ty vole. Kovnice tam byla. Jdu ti asi. The pistol is now in stock. At ammunition. Máš připravený gun, vole, co chtěl. A jak píše Venda, asi jo, bylo to tak i původně, jen s tehdejší grafikou to působilo jinak, protože nebyla skoro fotorealistická grafika jako je dneska. Přesně tohle to já si myslím, no. Přesně tohle to já si myslím. Jak zdravíme všech 24 sledovačů, nazdar, nazdar všichni. Jako Venda, Beastie, Fligo, Siťák, Krejnok, všichni. GTA si zanechalo svoje kouzlo a to je hlavní. Ještě to Siťák. Já tak nějak souhlasím. Co ještě? Grafika, brightness trošku zvednem, protože mi přijde tam jsou některé scény, které jsou fakt tmavý. A to trošku lepší. Je to tvoje, kámo. The fastball. Jaký kár jste vzali? Kámo, gangsterský kár máme. S motorem venku. Proč tak čumilo tebe, vole? Tohle je hrozný chcípák. My pak tady budeme i pro tu jacuzu něco dělat, myslím, že jo, že tam něco s nima bude. Až v tom dalším městě, u toho mola. Pro ty sourozence dva. Nějaká loď se tam něco dělala, ne? Jo, vždycky jsme tam cíli z hora, pak jsme spadli do vody a tam jsme chcípli. Vůbec jsem neposlouchal, fastball would you want Pepe less than four girls working, or would you want be happy? Tak tohle je ta hnusná mise, a to ti ještě řeknu, že můžeš auto, co má víc zvěří, kámo.
co? Ne, to taky ne. Chceš nějakýho pěti dveřák? Chceš pěti dveřák, bracho! To je nebezdí, ty bíčo. To už jsem stejně hlejdu. Taxik. Jasný, ne. A mimochodem jsou tady dost rasistický, jako byli tenkrát hezký. V každém taxiku tady sedí int, ty vole. To jako fakt nevím, ale kam mám jet, ty vole. Kámo, došly ti už money? Já kámo nevím, jestli mi došly money. Jako tady mě to nikam nenavede, nebo? Ale máš jako nějakou představu? Jo, co to je za tu čer... Do prdele, vole. Jako kam mám jet asi? Tak to jako dojebali, vole. To ti to ukazuje na jednou trhu, jako že nic, vole. Jako fakt teda nevím, vole. Ať se na mě nikdo nezlobí, vole, a tohle to se mi nelíbí, vole. Tak jen tady přejdu pár lidí, vole. Jo, už vím, vole, tamhle ty vzdalený skurvený tečky, vole. Ale tak to mohlo být jako i viditelnější barvou, teda jako pro mě zavíjelo. Na ty zelený plaky, jo, to už asi nerešil, viď. Jo. Prdele, vole. Hele, Milane, nic mi nepřišlo od tebe ještě. Milane, musíš to poslat vítkát. Ale pohoda. No a jak my to pak uděláme s převzetím? Přijedeš, až to přijde, přijedeš do streamu, si s náma zapařit a rovnou si to vemeš, nebo jak to uděláme? Hele, Benda ti vzkazuje, že originální GPS na minimapě není a taky se to dalo. No dalo, vole, ale víš co, vole, tady... Ty je pak musíš taky odvíst na to růžový, že jo, abys tam měl nějaký ty zářezy vůbec. Za ty doby. Nebo jsi měla bodu, bude ti mission fail? No, vole. Vlastně tam musím dát 4 nějaké mission fail, vole. Jo? Vzhledem tu, když jsem se rozkoukával, vole, tak jako asi bude mission fail. O, pozvánka do retohráče, já jsem tě ještě nezval, tak oficiální pozvánka, no, cítáku. Ale jako stejně za mě nejlepší srdcovka jako nejlepší GTAčko, co vyšlo, tak je GTA San Andreas, fakt to je úplně, no. A kdy to asi cca, tak za 3 roky. Ne, hele, mají tam na doručení 9 měsíců a vím, že jednou na nějakou hru jsme doopravdy těch 9 měsíců čekali. Ale jinak to přijde, já si myslím, já nevím. Jinak já si myslím, že to přijde někdy, hele, po Vánocích třeba, bych počítal. Hej, je 7. měsíc. Kolem Vánoc, si myslím. Cože? Máš plný auto. Jděte do prdele, vole, to nemůžete říct jít. Jste se tam vešel úplně v klidu, vzal jsem 3, vole. Auto je pro 5 lidí, vole. Tyhle, vole. Ty vole. Neboj. Ty ještě ty děvky zabiješ. Já děvky jsem to uděl. Takže vidíte to, jo, když... Prdele, takže prostě vidíte to, když si objednáte na party děvky od Petra, je velká šance, že je zabije v autě po cestě. Že to bude pohodě, buď to bude rychle nebo vůbec. Buď to je doveze včas nebo vůbec. Žádný kompromis. Nebo Brubaka. Ty vole, tak ty zničený rider. Táhněte děvky. Jakým pro pizzu ještě. A rychle, máš tohle, tohle. Jestli chceš jenom jednu, tak máš na to minutu. Bych hrozně rád, vole. To je nějakou kurvu. Další věc, co vím, že lidi... Neviděl někdo kurvu tady? Další věc, co vím, že lidi hejtili, tak je soundtrack, ale to hejtili spíš z toho důvodu, že... Aha, tak to je někdo cestě. Že jakoby tam není ten původní, jenomže oni ty tvůrci, když už na ty songy nedostali autorský práva, tak co s tím mají dělat, no? To ne, když jsi po tý osmičce furt dokola. Podívej, tohle to je hnusný. Tamhle děvka, tak rovnou před tím ukradní auto, ona do něj sedne a jede. Těší na to jdu, vole. Kámo, 10 sekund. Ale schválně, jestli je tady aspoň nějaká šance restartu mise, nebo musíš znovu to L-ko, jako to bylo dřív. Jestli to aspoň takhle zlehčili. Dělej ty, děvko. Tu slou, tak teď ty, vole. Jo, hele, tak to je super.
Tohle byla nejotravnější věc v tom GTAčku, že jsi posral misi, kde jsi jel třeba přes ty dvě města. Posral jsi misi a pak jsi musel přes ty dvě města zpátky znova jako odstartovat. Tak tohle to je super, za tohle to mají velký big up. Ty vole, to je slejvák. San Andreas, hele, prej ne, prej nějaký songy jsou pozměněný. A ty jsi San Andreas hrál, rejne, a přesto nejsi fanda GTA? What's wrong with you? Děkujeme za byťáky, to je dnes poprvé snad. No je to dneska poprvé, jinak ahoj Břeťo. Ty Lanč píše Retro 2P. Já jsem tu. A beru tuhle jednu čupku, i pak přesednou ne, když se beru jiný auto. Jak uvidíme Tago, tak přesedlám. Stoj. Ty kriple. No tak pojď, dáme si rodinný výlet, ženu. To je nějaký malej ten Mexikánec. Jo, ten bude blbej. Dáne Gána, půjdeš. Ne, posral se ze mě, je to dobrý. Zdar chlapi, jsem u Akcela, proč nám to říkáš? Užij si to. Čau. Počkej. Děvky. Tady Latíša. Takhle mi tu druhou ne, vole. To není našeho gangu. No co? Vedem. Tady nejblíž. A minimálně 4 tam bylo, jo? Jo, vole. Chtěl jít doprava 3 a už jsem měl plný auto předtím. Tady jo. Já jsem střel na tom debilu. A musíš jít odvíjet do fialová, vole. To je Latoya? Už šmouliky k dnešním, tak když nad nimi je modrá. To nejsou šmouliky, šmouliky mají fialovou. Reynos hrál a jima bavil, no z neznámého důvodu jsem to nedohrál. Po pár rokoch tom to chtěl zapnout znova a dopadlo to rovnako, nevím proč. Ono je docela dlouhý to San Andreas, co si vzpomínám, no. Nebo dřív mi přišlo dlouhý, dneska už to asi, jako dneska už jsou asi mnohem delší hry, jo, ale vím, že to GTA San Andreas byl nejlepší i jako co se týče těch možností, jak jsi mohl jít prostě do fitka, namakat se, mohl se přežrat, on pak byl tlustej, pomalu ti běhal a tyhle věci. To pak už žádný GTAčko nemělo a mě to hrozně mrzelo. Ta čtyřka najednou proti tomu San Andreas byla hrozně odsekaná. Která je nejblíž? Tato doleva a znova doleva. To mě teda přiježdáš pauzu a pak se vrátíš do hry, tak no. Asi dvě vteřiny tě nezatáčí auto, no, to je fakt skvělý. Šup. Brejky, kor, čau, pane. Názdar, brejky. A zde víme všech 27 diváků. Ahoj všichni, ale tam byl Big Smoke a jeho hlášky. Hele, já měl radši Rydera. Byl ten Easy E vyhulený. Hele, Venda, hlavně letecká škola a mise, kdy musíš na motorce vjet do zlétajícího letadla, lidi doslova vysírala. Jo, jo, to byly děsný mise, ale ještě co bylo děsný, tak ve Vice City. Ta mise s tím letadlkem na dálkový ovládání. To si myslím, že jestli tady půjdeme a jestli to bude autentický, jak to bylo tenkrát, tak to bude porod, ta mise. Ale už bych asi měl, no, dvě minuty. Já bych je tam odvez. Já si vemu ještě jednu a pak je tam hodím všechny holky. Kdo je tady nenažranej kurvič? Dám. Dobře, on. Máš mi respekt. Tuk. Bezva. Jo, jsi rád? Ale máme tam ještě jeden energeták, nebo jsou už jedli? Hele, nemáme, mám jedině nějak úplně s cukrem, jestli si dáš. Tak nic. Máme úplně tak jako vysušený zásoby, tady musíme zase něco dokoupíme. Dotankovat. Dva nosáči tankují super, pro retrokáč. Tak já koupím nějaký karton nějakých sráčů. Jsi pro? Tak jo. To se zkusím zkrátit, doufám, že to tím celý neposeru. Dejte ti přivezu maso. Super. Když se ti to bude líbit, tak... Akorát jsem zítra v lunch kroumě, takže spíš asi v neděli. Tak jo, hodím sem, vole. Já to nebudu doma sušit, já něco dělám. To je nevadí, ne? Mámo, to veme. Jo, takovej chcavák začal, ty vole. Když jsem ti to říkal, ty chvílí, vole. Ale teď jako ještě ze sílou mě připadá. No už nebo moc, ale hlavně, se ty vole, demente. Já přijíždím sem a jako je hezky všechno, ty vole. Civilizace auta a začne chcát, ty vole. Sedneme si, je hezky a pak začne chcát znova, víš? Jo. Hele, Venderý nám píše. Tak oni jsou mise s RC letadlem i v San Andreas pro Zera. Hlavně, ty RC tanky jsou super na nervíky.
Ty dva volové. Jinak teda já se přiznám, že Vice City je jediný, nebo ne jediný, ale je to, já jsem ho nikdy nedohrál. GTAčko 3 jsem dohrál na streamu, Vice City originální já jsem nikdy nedohrál. A San Andreas já jsem skončil asi dvě mise u konce. Ale kvůli jedný takový píčovině. Fakt totální píčovině. A to je, v GTAčku byl cheat, který jsi se namačkal a ten cheat byl na šílený město šílený lidi. Jsi namačkal ten cheat a všichni lidi ve městě měli nějaký zbraně, střelili po sobě navzájem, měli bazuky, raketomaty a tohleto. Jenomže já jsem ho tenkrát kámošně ukázal, ten cheat byl hrozně super a neviděl jsem jednu věc. Když to uložíš s tím aktivovaným cheatem, tak ta hra si myslí, že je to normální stav, ve kterým ta hra má být a už pak ten cheat nikdy nejde vypnout. Takže já jsem byl dvě mise od konce celého San Andreas. A pak kdykoliv jsem ho pustil, tak tě tam všichni chtěli zmatky tupé na sračku, už to prostě nedalo hrát, takže tím pro mě GTAčko San Andreas skončilo tenkrát. Takže bacha na to, když dáte nějaký cheat na šílený lidi nebo něco podobného, tak tu hru neukládejte. Jakmile to savenete přes ten normální gameplay, tak už potom to v životě nedohrajete. Tak, to bychom měli. Kam jenom teď? Za tím mechanikem podělat. No, je to tvoje. Chci si spravit reputaci za děvky. Proč? Protože se nestihnu míst. No. 25 diváků. Kolečko. Ještě. Jako, já musím říct, že mě se to zatím líbí. Já s tou hrou zatím problém nemám. Já fakt jsem se bál, že to bude děsný, že to bude zabagovaný, že budeme vole zapadávat do textury a nevím co všechno a to se zatím neděje, takže za mě no, jako... No to tam zapadávalo, ale jako nic zásadní. Jo, ale jako že se nesekneš tak, že bys nemohl víc auta a podobně. Já nemám židle. Jak vám se to zatím zdá, takhle? Já jako za ty prachy, co to stálo v té akci, těch 6 kg za funglovou hru, tak musím říct, toho nelituju. Je tady třeba někdo, kdo si myslel, že to bude hrozný a teď díky nám změnil názor, že to tak hrozný být nemusí? Já si myslím, že do sbírky je jako hezká záležitost na zahrání si. Pokud máte tak nestabilní auto tuhle. Obzvlášť pokud máte ty původní GTAčka rádi, jako třeba já, tak prostě to není nic hroznýho. Dost dobrý. Zemí dost, ne? Tady ti říká, že to vypadá hezky. Chce si zesílit na hudbu. Gorilla, arcade hry nám poslal 100 bitíků. Děkujeme. Jste moji nejmilejší streameři a teď jsi náš nejmilejší Honza. Děkujeme. Ne, počkej, to chodí hodně, to bychom jí hodně urazili. Z toho, jak nám blikají světla. Ale trika nebude dobrá. Já se obávám, přátel, že budeme za chvilku bez proudu. Tak. No, uvidíme, no. Máme tady docela slejvák teďka a blikají nám tady světla, takže... Kdybychom zmizeli, tak se omluvujeme. A jinak ahoj Honzo, jsi náš nejmilejší arkádista. Tě známe taky hodně. Nejmilejší majitel arkádový her, něco znám. Jo, a to známe dva. Ty? Ty v Německu jsme byli dokonce i v Polsku, ne? A jo, tak čtyři majitele arkádových her, a ty jsi ten nejlepší z nich. Je to tak. U nás už dopršel, no já doufám, že u nás to přijde taky brzo. Za těch 15 by se to určitě nekoupil, a za půlku jo, je to dobrý na novou konzoli, takže si to v klidu zahraješ za mě. Jo, přesně. Já jsem hlavně zvědavý na to, až budem hrát to San Andreas, jak vypadá, no. Co jsem zase udělal, kudva? Myslíte tu paní, na kterou je ta jedna herna napsaná? Tak my známe toho, kdo se vydává, že to je jeho her. Vůbec nevím, kam jedu, jo. Jak jsem to nevím, ale jsme zpovídali. Nevím, ale máš to kousek, točku. A keře už jsou projitelný, to je dobrý, tam bych to zastavil, si myslím, to původní. No, tady to projitelný není. Ty vole, tady bude nějaká mela. Aha, tak super. To jsou nějaký šmejdi. Hele Honzo, my se máme dobře, trošku utahaně teda dneska, viď? A hlavně z toho vedra. Tuže, já to kuzinec. Ty jsi měl zabít toho kuchaře jenom, a moji ty šmejdi ho hlídej. Takže tady musíš nejřít pro ganici najet. A další fajn věc je, že už na mapě vidíš, kde je ten obchod s bouchačkama. To v tom původním GTAčku taky nebylo, jsme přehledali jak dementi.
Jakou vám kupujeme hru dneska? Hele, dneska jsme to ani neukázali, takže já to můžu ukázat, že teďka aktuální challenge, která jede, tak je Spider-Man pro Sega Mega Drive. Koukal jsem, že se dá sehnat za nějaký hezký 5 kilčo, takže je to takový docela, si myslím, lehce splnitelný cíl, tak snad se nám to povede a když ne dneska, tak určitě někdy příště. Kurva, jak je... Mapa je tímhle? Vypnu Matrix. Ne. Čím dáváš mapu? Čím dávám mapu? Nedávám mapu. Startem. A no, musíš jí křížkem potvrdit ještě. Že? Map? A kde je kurva gun? Spider-Man je super, na Mega Drive, jo. Dneska máme, Honzo, nový přírůstek do sbírky, já nevím, jestli je u tebe, Petře. Dneska mě přišel balíček, jsem si udělal taky po dlouhý době radost. Dorazilo nám toto. True Lies na Sega Mega Drive. Arnold Schwarza. USA Arnold, že jo, nebo je co? Ale vole, mě tu bys tam ne... Jo, takhle. Hezký, nikdy jsem neviděl. Hele, nevypadá to špatně, je to takový... Stylově, na první pohled to připomíná... Jak tady na tom Honza byl, jak se to jmenovalo? Chaos Engine? Chaos Engine, je to taková jako z tohohle toho pohledu hra. Střílíš, koukám, řítíš tam i nějaký letadlo, takovýhle věci. Takže uvidíme, jak to bude Arnold USA. Postav. To je nějaký zmrt. Bacha na toho mučáča. Proč tam je, vole? Já jsem se kdy vřízej účty, toho neřeš, kdy byla. Vidí ho. Dokonce na českém aukru jsem to uloupnul, Honzo. Jak nemáš zač za ty pajs, rádu se stalo. Tohle tady není, jo? No, to jste mi to moc nedali, ne? Kluci, jo. Předměstí zdraví vesnici. To nemíří? Prej předměstí zdraví vesnici, kámo, ale my jsme město. To nemíří, jo? No, Peťo. No, a střel R2. To nechtěl mířit uvnitř toho obchodu. No, asi ne, no. Tak dělej jenom, to je kudu fízlové se tohle. Tak nic nedělám. Na někoho namířil, vole, tak. Tak tam vlez, ty demente. Nic nic nedělám po tom městě, že jo? Typický Petr, vole. To je způsobili stopit celka, abys to sebral. To měl vědět jít, to. Počkej, on zdravil mě, aha. Tak jo, tak to pardon, kluci, že se takhle zdravíte tam mezi sebou. Tak jsi debil? Co se snažíš teď? Nevím. Máš bouchačku, otoč se, abyš tam do třískat, ne? No to bylo. No ty jsi používal ručku, no, podle ty věci. Zkus kolečko. To můžu, no, kolečkem taky. Máš nějaký debilní pohled, že není vidět na to auto celý. Něčím si to přepnul. Myslím, jo. Kam teďka kurva? Honza tam nahodil link na donate, to znamená, že Honza vás chce podňouknout, abyste dali donate. A teď doprava? Já jsem vzal jenom tečku, jíte si nějak. Dobrá hudba. Yes. Kde tam přijde mě? O dost svých klasických písniček a o dost svých se rapový hudby, nezdá se ti v týře. Nebo jestli máme naladěný nějaký rapový rádio, ale já už ten soundtrack teda zase tak hlavně v té trojce nemám, jo, ale zastav. A hlavně nezapomeň, že musíš jakoby, je dobrý, jako je, musíš vyklit, ale hlavně z toho šmejda. To píš dole. Tak když tam přejíždíš lidi, vole, tak... To budeš mi těžký, protože pro fízlové ještě vodí. Ty vole, co to je za debila? Ty vole, a jak mám asi běžet, vole? Možná přestat mířit, když běháš. Křížkem sprintuješ, když ho mačkáš? No, to nesprintuje. Mám sprinta, tak. A teď ho začí střílet toho debila. Běž u toho, dopředu, aspoň. Ty vole, teď jsem mu jich nakrmil, ty vole. Teď mi zvuky ujede. To jsou takový cvině, vole. Zdravil jsem Dana s Katem, to, že tam máte večerku a kadeřníka, neznamená, že jste město. Vám u Prahy, pozdravíme až za chvíli.
Já jsem zapomněl, že pan Lau je Pražák, Ježíši Maria, tak hlavně, aby ti pudl ladil s kabelkou, vole. Tak dělej, do píči. Tak kurva, zastavíš, abych tě mohl vyhodit to auta, nebo co? Někdo nám poslal donate, Honza z Arcade Her nám poslal 100 kačáků, děkujeme Honzo, děkujeme, Pani. Zdravíme do Kladna. Nemám na tebe celý den. Je z Prahy, přesně tak. To je ten versus Kingpin? Hele, já jsem nejsem jistý, myslím si, že jo. Tady ne. Jestli je to základní Spider-Man. Hrozně rád bych vybíral prachy na ten Separation Anxiety, což je úplně úžasná hra se Spider-Manem, ale ta stojí asi sedmičku použitá. A to ještě, jako když jí seženeš, tak... Ty vole, tak do píči! No! Tak si vynadávej. A teď nemluvíš, vole. Teď nemluvíš, vole. Teď nemluvím, když teď mě neserou, vole. Teď tě neserou, jo? Než hubu, vole. Já si tohle nic neříkal. Nemůžeš jít se mnou. To je ten Separation Anxiety a ten Maximum Carnage, jsou moc hezký Spider-Mani. Ale oba dva jsou fakt za debilní prachy. Ten... Maximum Carnage je tak za pětku, Separation Anxiety tak za sedmičku. A vtipný je, že americký verze těch her v Americe seženeš kolem litra, protože prostě v Americe toho Spider-Man bylo mrak a tady, vole, do Evropy se toho dodávala třetina. Pro ten náš zaprděnej trh. Jácky. Ahoj Péťo, hele, to byl slípe ty kontrolery, co jsme jí tam vrátili. Doufám, že jsi spokojená, když jsem si to minule vyptal do toho upozornění, abych na to nezapomněl. Pro Péťu. Jinak tady nemůžu ukázat ještě jednou, je to... Tenhle ten spajďák. To je Spider-Man, no, nemá to žádný podnadpis. Já nevím, jestli ten s tím Kingpinem není až další díl, nejsem si jistý. Nejsem si vůbec jistý. Tak jo. Jdeme pokračovat. A DMD WoW darovala další dvě předplatná. Péťo. A dost. Je, já tam byl zase bez bouchačky. Punk noodles, tak pojď ty punkovej noodle. Péťule, děkujeme ti za dva sabíky. A kdo ho dostal? Jimbok? Jimbok a Retro Tupi. Toho neznám. Ne, no on tady poslední dva dny aktivně píše, ale v pohodě. Mej divo. Já jsem se nezbranil, jsem rovnou tam, kde byl. Jsem pohnojil. Já chci ten víkend a výhru. No, Peťo, to by se tady muselo... Na aukru je ten True Life s rozbitou krabičkou je pořád. Okej, okay, tak to není ten, co máme, doufám. Nebo třeba ho ten člověk má víckrát, no. Nevím. S rozbitou krabičkou. Kumulativní aktualizace Windows, ty vole, to jsem... Teď fakt potřeboval, net v prdeli, výpočetní v prdeli, musím restartovat. Hele, to je úplně skvělý, Honzo, když to dělá tyhle věci, no, miluju to taky. Tak pojď, Hajzle, teďka chcípneš. Uděláme ho. Tak to užijí si dost? Jo. Úplně ho tady zdecimujem, ty vole. A je v něm i manuál. A za kolik je, Adame, prosím tě? A znovu, ať jdu tam vtipný. Já tě hlajdu, že se nehrneš. Já bych se ohřet auto stejně. Jo, tohle by už chtěl, nemůžu být podívat. 600 pade, tak to je dobrý. A je to aukce nebo je to kup teď? Protože já jsem si ho teda bez manuálu koupil za 800, no. Ty True Lies.
790 jsem za to dával. Ty vole, začíná docela bouřit, ne? Teď, vole. Maťo, zastav a barbo. Dostřijel. Chceš jenom teče, nebo to mou těch cít? Teče, jo. Teče, vole, chci ho zabít. Teď ti přejď. Jenu, protože nemá dost. Teče s druhým člověkem, co mou vzal, vole. Pěkně. To si bude do smrti pamatovat. Tím myslím obě dvě vteřiny. Kámi oko. To znamená? Kdy mi cuká oko. A co to znamená? Já vím, že bude pršet, vole. Asi jo. To je spolehlivý indikátor, musím říct. Parky. Dělá ještě fakáče? V tom původním, když někoho jako zablokoval na tebe řval, tak mu dal fakáče, to bylo jako docela dobrý, na to, že to bylo PS2, tak tam byla jako hezká interakce. Podívejme. On teda neměl hejbání prstama, takže on jenom takhle takovou tu pacičku zvednul, jo, bylo jasný, co dělá. Ahoj, Jevko! Nazdar, nazdar! Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road. Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail. And take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there. Now it won't be doing its rounds all day, so don't hang around. Okay. Jak se máme, Ivko? A jí ostatní, jak se máme? Tak, DiMaggio, budeme ničit. A ničení to mám dobrý auto, ale já musím to druhé. To je v takovém lepším stavu. Breaking, dubbing nebyl. Péda nám píše, nesrandovnější je Blizzard, který z Vovka odstraňuje všechny urážlivý gesta a emoce. Fakt? Proč ty vole, proč všichni tak blázní? Protože nemáš mít gesta a emoce, to je jasně urážlivý. Jenomže blbý je, že dneska cokoliv co uděláš, tak někoho uráží, vole, takže ono to je úplně jedno. Takže počkej, tu má. Jo? No. To máš velko. Víš velko. Máš damage nalevo, napravo. A jo, nemáš. DiMaggio. To si jenom hýlat. To je nějaký jako převodník, ne? Do vězňů. Spíš peněz. Myslíš? Uráží mě, že vás to uráží, přesně. Přesně. Pardon, nejsem tíž. Spíš se nepopravu. To je dobrý jak svině. To je jak v pomádě. Kdyby to nebylo jako v tomhle kabátě. Ta melodie je hrozně podobná. Ivka, máme stanecí k sobotu, jde Mikeymu na tu svatbu, tak aby všechno klaplo. Ale mám zítra dovčů, takže parádní. A jak se vy máte dva, hlavně dát, to mě zajímá. No a už má 8 sakáče na sebe. Jakože oblečík. Oblečíček? Já myslím, že to udělal. Takhle, vole. Uměte demente, ty vole. To je jiné, tam jenom tam, tam chcípne ten idiot, vole, zrovna. Fuck off, ty vole, fuck off. Že jsem tak skvělej, vydejchej se, no, jedem. Taky se to někomu drbe, hele, říkám, bouří to tady, takže je to klidně možný. Jinak my se máme asi jako unaveně, ale dobře s Petrem. To, Petře, ty na to. Taky se to někomu drbe, hrajo, kluci, ne. To je divný. Ahoj, drbe. Ah.
Jo, trochu laguje, je to hodně náročné na sestavu. A mě když hraješ na konzoli. Get out of the vehicle. Oh yeah. 20 000 doláčků. Ale jak u nás to škube? Elbudo wants to... Vidíš to? V tom Raideru? No. Je to takový záškuby. Nevím, vole. Fakt nevím, jestli máme špatný kabel nebo co to je. Děkujeme, Peťo. Díky moc, Peťuko. Za respect plus. Laguje jen záznam hry, no. Aha. To je divný. To z té pětky nějakou plivě přenáší přes ten Razer. Tak už nebudeme hrát pětku. Jo, lepáka, vole? Jako rozhádáš celý to město, že jo? No to ten nade potopě, ale naštěstí je takový trochu dementní. To je fízlo. Ale dostal. Ty bude dal mě pecku a zatknul? Jo, to udělá. Jo, tak já zkusím aktivovat a deaktivovat Razer, ale pochybuji, že to něco změní. Zvuk jede? Jede. Tu. Hej. PS5 nestíhá tak náročnou grafiku. Hele, to si nemyslím, spíš bych řekl, že vás je v chatu tolik, až se to seká kvůli tomu. To by mohlo, no. Tak jo, kurva. Ty vole, Peťa daroval dalších 5 předplatných. Peťule, my ti samozřejmě moc děkujeme, ale nepřeháněj to, neblázni s tím. Darovala jich celkem 7 a zase jich máme započtených 6, ty vole, proč? A děkujeme moc. Samozřejmě děkujeme, Peťo. Ale jsi blázínek, kdo bohu. Kam jedu, jo? Takže já tam to jedno manuálně dopíšu, neboj. Na to Enko asi, jo. Jo, zase za všechno můžeme my. A ještě už to, už se mi líbí, jak to, jak ty suby dostávají fakt lidi, co jsem v životě neviděl. A máme tady vetřelce, ahoj, ahoj. Čau, Alois. Ty mi. Náš dělá. Vole, proč ten, jo, to je jako z tebe? Tak on spod rbu, no. To je debilovina. Děkujeme, Mario, za vetřelčáčka. To se mi nepovedlo úplně, jak jsem chtěl. To stejně bylo hnusný. Jo, Ivka reaguje na to s tím chatem, jak jsem říkal, že nám ho zasekávají. Přesně tak, je to vaše vina, ne naše. Chyba není na našem přijímači. Je na vaše. Těžko mi bouchlo auto, vole. Normálka, to se stává. S dovolením, pane. Aspoň cucnou? Tak, já tam přidám manuálně toho saba jednoho. Tak, a je jich 7. Děkujeme ti, Peťo. Tohle street race, vole, si jedeš ty, vole. Ono to občas posílá saby i lidem, co nemají follow, jen váš kanál někdy pustili. Hele, je to možný a hlavně my už máme, jakoby, kolik máme, 910 sledujících a máme momentálně 91 subů, což je prostě už víc lidí, než nám tady asi chodí jako aktivně do chatu, no. Chudák Béďa třeba, který dneska aktivního nedostal. Jivka píše, já jsem asi taky zasekaná, pře mě se hra nijak neseká. Vyrovnáváš, jo? Jivka tam poslala nějakého 2-metrovýho jointela, vole. Jointela. A teď se jí hra vznáší. To je něco s Nutellou. To na to kouká ve 3D. Hele, vole, tohle bude asi pěkně na hovno, ne? Na, jedeš závod. A Beastie děkuje, bude čestně reprezentovat kanál. Jsem tě, já se jim urazbal, sleduj. Sleduj, jo, typický hráč Gran Turismo v GTAčku. Jo, dobrý. Jo, to je normálně víc... Oni mají kurvety a ty jdeš taxíkem, jo? Já jsem pičuc, no, tak...
tady je ty vole víc bouraček a nástrah než v tom, než v Crashy Bandicootovi, vole. Bandicootovi. Crash Team Racing. Peťa zatím, vole, nakoupila Sabi a jde pryč. Hele, proč ty chceš ten víkendový stream, když nechodíš ani na ty normální, to mi řekni. Protože mám ráda víkendy. A o víkendu vám nakoupím další Sabi, ahoj. Peťo. Nechoď k Axelovi, buď tady s náma. Je třeba restart, mi se nejde, co? Yes. Ne. No nic, tak to doběhneme pěšky. Peda, já se tu pokecat u zajímavých her. Mně na subech nesejde. Tohle chyba. Samozřejmě jsme rádi, že Béďa je tady. Kurva, tak můžeš přestat se rozdejchávat a vezmeš nějaký auto, ty. Dílino jedna. Hrvá, jak je hloupej. Zatím nemá suba kat? Ne, že je dobrý. Jo, takhle. Aha. Ani nevím, jestli jsem u nás měl někdy suba. Nevím, ale... Nestíhám ho většinou moc používat, když tady sedím. To je figo, to je to nebyla kola. Ale jinak se mi to... A jako třeba by skončila ta mise, abych mohl jako jít znova. A jestli musím dojet až do konce, aby tam mise skončila... Tak jste zabine, autě nebo ne? Já jsem už zdrogoval, hele. A je to všechno zpomalený. Teď bych to žral. Všechno je to zpomalený. Vyně. Hadouken. Ty si nevleteš, ale jako dobře. Kokoti. Dojebaný. Uní zmrde. Jo. Ty musíš být Ivka úplný halušky z toho. Jsi takový debil. Ivčo, tak jim něco, ty vole. Stůj, fuck off. To je švanda, jdeme řídit auto a pojedeme do Mekáče. Venda, není třeba 10 mize v menu? Pláž to nikdo nevidím. Není. OK, OK, tak jdeme. Tak jedeme s filmovým pohledem. Adam, se ti směje, skvělá kamera. Řekl mi, kdo tam tu kameru využívá pro reální hraní, ty vole. Jo? Jo. Hodně to využívá. A ono to vypadá dobře, jako takhle spak ty záběry, no. Používám to, když ty záběry do nějakého traileru, co hrajeme. Tak přesně tuhle tu kameru používám. Pak se mi líbí. No a ta hra fakt, jakoby ta mapa neskončí, dokud to nedojedeš, ty vole. To je fakt blbý. Adam, konečně to stíhám sledovat, vole. Adama, že vím, kdy máš narozeniny, teda svátek. Den, kdy všichni Adamové? To je stejný den, jako všichni Adamové? No, nabízelo by se to, viď? Ej, vole. Fucking genius! You are. My jsme pak ještě někam jezdili vyzvedávat, no konečně. My jsme pak ještě jezdili někam vyzvedávat tu neprůstřelnou vestu, někde u baráku byla schovaná, mám pocit. Ty vole, tak to si fakt nepamatuju, ale vůbec. Kudy jsme, jdeme, Diablos, závody. Diablo, ale s kterým to můžeš jet, vole. No někde bylo to Benčí přece, pamatuješ? To jsem ale jako snad neviděl ani. To bylo v tom auto obchodě u toho 8-balla, on nevím, že tady, ale zkusíme to. Ale plánujete kuci někdy blíže představit na kanálu hry na méně známé rozšíření SMD Mega 32X? Hele, já ho nemám ve sbírce a nemám ty hry moc mapovaný, takže pokud se nám ho podaří sehnat, aby jsme mohli ty hry hrát z originálního železa, tak ano. Ale zatím jako jsme nad tím nijak nepolemizovali. Jo, ale jako samozřejmě, pokud nám někdo chce ty konzole koupit a hry... Takže na rovinu, já bych rád do budoucna rozdělal ještě nějakou PC Master Race Challenge, Mega Drive Challenge a taky ještě PlayStation 2 Challenge. Protože PlayStation 2 je hnedka posledze moje hlavní konzole, na kterou tady mám taky kolem 200-300 her. Ale tyjo, ono není moc kdy to hrát, no, jako fakt bychom museli streamovat 8x během 6 dní. Díky za nic, ty vole.
Obrugal, obrubák mě dogabal. Obrugák. Obrugák. Já bych mohl půjčit to rozšíření i hry, pár jich mám, ale fakt je, že jsem je jen pozbíral, ale nikdy jsem to nehrál. Jo, já myslím, že z něj vyloudíme, že nám to všechno daruje, a to dál, on to, to zapůjčí. Ale to jako nemáme zájem. iPad, hodnocení retro, 40% původní Origo 2001 byla, je podle mého názoru nerd best. Že tohle jako za 40% je docela shit, podle mě u tebe. 40% je hodně málo. Tak, na PS2 byla to hra Gateway. Gateway je úžasná hra. I druhý díl, ten Black Monday. Adam, to je dobrý nápad. Ale Honzo, asi něco vymyslíme. Ale musíš to něco. Dobrý, ne? A ty mě to, kde to přečti na nás? Já vím to, co to přečti. Ne. Pojď, vymysli si nějaký vtipný konec tomu. Ne. To mě mrzí, ale. Je to nic větší, když se jenom bude cítit. Tak jo, Banshee je snad nejlepší auto v té hře, takže teďka se s nima musím úplně vytřít. Adam, 51%, tak žádná je paráda. To jste teda dost přísný, kluci. To by ne. A jinak dojíme 29 diváků. Jako ale, hele, no. Jelikož to mám živě v paměti, tu PlayStationovou verzi, to jsme hráli nedávno, 2 roky zpátky, tak jsem, prošli jsme to celý až do konce od A do Z, tak musím říct, že já bych tý původní dal tak 60% a tomuhle tomu tak 75%. To je to vlastně to samý s lepší hratelností, lepší grafikou, jakoby. Takže u mě si to zaslouží nějakých 75%. Není to úplně, že bych si z toho set naprdel, ale je to hezký remaster tý původní hry. Která zase až tak dobrá nebyla, jen si jako dobrou pamatuju. Honza? Právě je to taková specialitka, je to tvůj oblíbený Mega Drive a jsou tam tituly, které asi málo kdo zná i ze zdejší komunity. No jo, třeba bych se tomu asi nebránil, ale musíme hlavně myslet kdy, jako. A nebude to hned. Taky zjistit, jak to je s tím zapojím, aby to šlo vůbec streamovat. Mm. Hele, my bychom to mohli dát taky jako nějaký exkluzivní content, třeba až skončí Mega Drive Challenge. Tak prostě jenom pro sebe dělat tohle toho ještě pak. Víš, jakoby dojet díl Mega Drive Challenge a pak třeba na to navázat vždycky ještě tímhletím prostě a hoďku zahrát něco s tým Mega Drive. Ale Sítáčkovi se to líbí na 70% a Venda nám píše nejrychlejší auto v GTA trilogii alespoň bylo vždy Infernus. Hele, já nevím, já nejradši jezdil s Benčíčkem. Vy jste kokoti, vole. Kdo, všechno. Teď tam zablokovali tu cestu. Tak mám diváků, 29 diváků, ty vole, a ten se stává skutečnou tým neslavní. Jo. A hey! On to vole. A Rain dává 69%. On je na ty 69. Já vím. Ne, to je takový přijatelný hodnocení, já bych to viděl někdy kolem ty 70. No. Já 75 z nostalgie, protože popravdě já jsem do toho dneska šel se špatným očekáváním, já jsem fakt čekal, že to bude hrozná nehratelná sračka. Že to bude horší než ta původní trojka. A mile mě to překvapilo, protože je to mnohem lepší než ta původní trojka. Jako hratelně říkejte si, kdo chcete, co chcete. Jasný, tam ta původní komu utkvěla v srdíčku, tak je to pro něj nenahraditelná klasika. Ale je to prostě vylepšená ta hra. Bylo to, že má jako stabilnější gameplay, má prostě lepší grafiku, je to prostě optimálnější, hezky se na to docela kouká, i když si jako zvyknete na ten komiksovej styl. Jaké hodnocení musíš vybrat? A kromě 90. Kromě toho, že tam fakt jako poslali úplně do hajzlu ten původní soundtrack a je tam jiný, za což teda bohužel oni nemůžou, tak je to za mě dobrý pohrání, jako, jo? Za mě palec nahoru zatím. A až budeme hlasovat o tom, jestli tady máme projít celý tu trojku nebo ne, tak doufám, že dáte palec nahoru. Přímě jo, protože tu trojku jsme tady hráli a já si moc rád projdu ještě jednou v tom remakeu. Samozřejmě, když dáte, že vás to nebere, tak si to prostě projdu doma mimo stream a čágo bého šílenci. Je to tam brášku. 10 000 ty vole za závody. A Peti dala 90%. Dala. Hezky pěkně, Peti. Je vás tady 29. Už je to OK, Peťo. Už je to zapísané. Je to fajn, fajn, fajn. Je to fajn, fajnový. Na to taky nemám motorský práva, pozor. To? Nevím, co tě mluvím. Na fajnou. Zdena čanča. To si tě nikdy nedělají. Jedeme na Ječko k Jebalovi.
No ne, jestli tak blbě nemůžu, a nebo mi blbě, jako. Dvakrát blbě, no, chápej. Dost dobrý, tak bys rýmoval, ale s tím samým slovem. To je takzvaný totální rým. A i vy nám to hypuje. A je tam nějaký chameleon s velkýma očima. Ty postavy za mě jsou prostě vtipný, no. Jsou to takový ty ošklivá, takový karikatury, no, spíš než jako lidi. Tony Cipriani, chceš to zkusit? Now listen to me. I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay? Okay, kid, drive me to the laundry. Mario dává 71% hře. Máme tady třeba někoho novýho, kdo nás teďka kouká, ještě nám nedal follow. Ze všech 30 diváků. Je tu někdo, kdo nás nefollowuje. Ty nás ještě nefollowuješ? Pravdou. Followuješ? Nebudeš litovat. Já vedu, vole. Teď se mě trochu se mi to nedával pozor, co přiznám. Dej start, nebo options jakoby, a dej briefs. Jo, tak to je záznam z poslední mise, dobrý, tak to je úplně volno. Aha, ale jedeš podle ty čáry, podle mě. My vás lovujeme. Že nám dělá. Ty vole, tak teďka kurva by mě zajímalo. 73 za nostalgii, hlavní mínus chlubějící soundtrack, zbytečné odlesky, které jsou podle mě až skoro navíc. Mně ty odlesky tam nevadějí, ale Vendo, abys to započítal, musíš to odemknout, tam je odměna za jeden bodík a ta odměna se jmenuje hodnocení. Musíš to dát a vyplnit to do toho, protože takhle se mi to nezapíše do té listiny a já to potom v tom seznamu nebudu mít, až to budu průměrovat, a víš? To bychom byli smutní. Takže pokud chceš to hodnocení svoje zapsat, těch 73%, tak musíš kliknout na hodnocení a tam to vepsat. Polovovat rovná se lovovat, jakože. Aha. Jakože jsi love. Jsi sladký. A Mr. Lova Lova. Mhm. A Mr. Lova Lova. Jej, jej. Něco, něco fantastic. Honza Bombastic, jo? A Honza Orna, jej, jej, bastik, a Honza je fantastik. Pak ty vole. Jak GTAčko, jak GTAčko, a Honza je bastit, mistr fantastik. Vždycky tam dojemu ty fízlové. Ty vole. Bastit. To bylo pro tebe, Honzo. Co jsem zase ujál, kurva? Dane, zpívej, rapuj, to chcem. OK, jednoho dne dám nějaký freestyle, bude to za odměnu. Na 20 samů rozjedu freestyle a Petr rozjede beatbox minutu. No, tak to jo. Jo, úplně. Jasně, vole. Ještě skrače. Už taky věci. Pravdba? A teď Petr, prosím, zpívej taky. Bombastik, Honza. Honza Bombero zase. Kurva vole, já tam se nezapakuju. Bomba la vera. Klasický Petr, když parkuje mě u práce, ty vole. Já se pak dím, že mi na tom parkingu furt strhávají prachy. Stefan, ty tvůj kamarád tak přejel 16 dělníků a rozbil 4 auta. Jdeš tady, takový tak toho těma docetěvanýho mafiána odvezeš do té italské restaurace tohle károu a ještě hraje na plný koule ta opera, vole, to je skvělý. To je jedinečný, ty vole. Petře. No. Jsi boží. Já vím. Tak říká se to o mně, no, co si bude. Ale jako jsou tam nějaký nový upgrade a jsou hezký. Wow, myslím, že bys měl zkusit i hudební kariéru. Ivko. Divila bych se z tomu, ale už jsem to zkoušel. Dokonce mám na YouTube i pár rapových klipů. Je to tak. Je to tak. A možná se budeš divit teďka znova. Ale já ne. To jsem hřízek, pak říkaj hřezníkový hřízek. Přesně jak já jsem skončil na bortu, aby měl Marty prostoru. Je to splacený a zaplacený. Ale my už jsme domluvený to, s Oslovenem připravím EPčko pro vás. Tam 7 tracků, rozumíš. Rap God. My na majku. Kata na beatu, rozumíš. Jo. No, jo. Hodně. Nebo budu na dveřích. Ne. Italského mafiána, kterého komanduje matka, pokud si dobře pamatuju. Bude tam po něm nějak řvát, že jo?
Matky komandují všechny. On je takový jak Hover. Hover, ne? Něco se stalo. A pak nám jenom follow. Lau Ganja Man začal sledovat, jestli se správně... Názdar, budeme si říkat Laufe, pokud ti to nevadí, protože máš hrozně dlouhý jméno. A že hrozně dlouhý, jo. Tu Ganju. Co? Jak říkáš? Co? Co? Kdo? Kde? Jak? Co? A mám ještě jednu lepší otázku. Proč to je Gamora? Já jsem to věděl. Ale už jsem to zapomněl, proč je Gamora? Tu nebo maminka vyčelí. To bylo super, to bylo se Slyem, ne? Jo, Sly to nenávidí, ten film. Někde uvedl, že to je jediný omyl jeho kariéry. Že fakt jako ten film prej neměl nikdy... No tak jediný omyl to nežel. Druhý omyl. Druhý jediný omyl. Italský hřebec. Nechápu, že tu ještě nemám odběr, když to taky nechápu. A tabíka. Jo, přesně tak, dojíme z lidí prachy. Tak pojď. A máme tady nováčka, takže mu ukážeme, že vybíráme penízky. Ne, samozřejmě jenom joke, zase takhle kamtivý nejde. No, vždycky přijde novej a jako zápisný je 5 kilo a bástička, vole. Vítej u nás a jinak každý úterý tady máme projekt, který se jmenuje Sega Mega Drive Challenge a každý úterý tady hrajeme hry na konzoli Sega Mega Drive, všechno hrajeme z originálního hardwareu, nebo se o to aspoň snažíme a myslím si, že občas jsme i docela vtipní. V té modré opici příští víkend chci Dana na pódiu, ale to není problém, bacha na to. Dan totiž na pódiu nemá problém, já se stydím, ale on je úplně v klidu. To bylo akorát, že bys nebyl to ani jeden, jo, pamatuju si svoje texty, ale... Ne, tak 100% bylo, abych... Víš, co jsem naposled dělal na pódiu já? Ne. Byl jsem na motorkářském srazu. Byly tam holky v bílejch tričkách, já jsem si plnil flašku vodou do huby a flusal jsem jen to na kozi. Ty se tu víc. Co? Jo. Takže asi takhle nějak to bylo. No nic, jdeme dál. A... Peťa musí dál třeba ještě zaskočit před prací, ale nějakému jinému streamerovi. No, tak ty jdi nám, no. To je se zase dneska random. Ale vím, kde bydlíš, teda nevím. Zase dneska někam random narejdujem a ona tam bude, přece. Ne, ahoj Peťo, ahoj. Wow, a tam ti to wowuje. Počkej, seš bude lítat vrtulníkem na stavbě, ale to je v tom Vice City, ne? Aha, počkej, tak tady ta feature podle mě nebyla. Hele vole, co je, tak děláš ty featurey nebo něco? Peťo. Nechci nic říkat. Kolik jich darovala? 5, nahoře, nad textem. 5, ty vole. To je 12 předplatných dneska? Ještě 3 suby a bude víkendový stream se soutěží. No, my máme víkend plnej, to nebude tohle. My jsme to naschválili, tak jsme si byli jistí, že to nikdy nikdo nedá. Problém. No. Kolečkem se podívám doprava a on vytáhne kulomet a měl by tím pádem i něčím střílet, ale... Něco jako teďka hudu. Ty vole, čím střílem z auta? To nemá rukou, ne? Controls. No. In vehicle, look right. Je tady někde shoot? Back. Fire weapon. Tenhle. Tohle je... No ty vole, tak to teda... Si ukrutím prsty. Divoký Pepe. No ne. Pepe. Tu tady skákáče. Hele, ale jinak Peťa je paní. Ale v pohodě, Pepe. I takhle to ceníme. Poděkoval jste hlavně. Protože... Hele, už to mastí se auto, sleduj, jo? No. Peťo, tobě hrozně moc děkujem, jsi blázen. Popravdu děkujeme. Jsi blázen a jinak už máme kolik? 96 subů, tyjo, ještě 4 a jsme na kilo. Určitě se ti nějak pomstíme. Přesně. Necháme tě vyhrát tu soutěž a budeš si pro to muset z Anglie přijet. Nenápadně to vylesujem. Pouze osobní odběr ve streamu. A máme. Já nemáš. Kurva, to je tlačí, ty kdo se to má pamatovat. Teď. Akorát tam nemusel... To je takovej čurák. Je moc hezký to bylo, no. Pane SFF, dobrý den. Ty jsi zkusil střelbu? Ne, já střednu. No a když to jdeme znovu, jak měl připravovat ty znovu, že jo? Že jsem si měl znovu koupit zbraně. Fíkuli. To je blbý. Takže promisy si jet až ve chvíli, kdy máš nakoupený boukačku. Když to bude pamatovat, že máš nakoupit. Nemusíš pro to jezdit, to je docela fajn. Ale jinak já musím říct, že tahle ta hra fakt je jakože fucking cool. Mě se to líbí. Když jsme u toho fuckingu, kde je Honza?
někde fakuje svoje to panoušky. Typický Honzíček. Mnínek. Ono taky záleží na tom, v které říti se studio nachází. Teď nevím, na co reagujem. Ok. Právě tam ještě stojí s tou brokovnici, ne? Jak kdyby mi nevěřil, ty vole. Že divný. Víš, přitom jsem takový důvěryhodnej ten. Dál, nebo co to je? To je zdiš lančí. Já se ještě jdu opravit to auto. Jako ty, když najedeš přímo, že jsi umyslel... Hele, Vlado pokračuje v darovaném předplatném, které má od uživatele fucking Honza. Takže 13. sub, Vlado, my ti děkujeme a už zbývají pouze 2 suby k tomu, aby byl víkendový stream se soutěží. To je děsivé. To jo, nejme. Ne. To bude, buď to, bude to muset být nějaký dopoledníčko, no, aby jsme to stíhali. Fatality. Viděle. Za mě teda. A nebo se prostě udělá náhradní jako nějaký příští víkend, ale bude to ten stream, no, bude. No ještě není. Rozdáme není. To. Ještě musí být 2 sabíky dneska, no, aby to bylo. Jsi tam zed. Dík, že tě mám, ty bylo. Pligo, 63 hlavně kvůli nezvládnuté optimalizaci a lagům. Ale možná to laguje nám, ale víš. Ale my pak jako lagy nemáme, Pligo. Takže Pligo dává hodnocení našeho streamu. Tak děkujem, že máme 63, špatnou, dobrý, máme špatnou optimalizaci a lagy podle Pligo. Ale Pligo nelaguje to, naopak my to máme v těch, já si myslím, že to jede už v 60 FPSkách. A je to takový moc hezky plynulý. Teďka spojilo nás přece stálo ještě v tom původním GTAčku a ta grafika byla taková, že když si rychle zatáčel, tak to dělalo takový ty duchy, že to bylo jako rozmazaný, pamatuješ? Ale já pak s vámi najdu na konci tohohle streamu ten stream a na kousek toho gameplaye se kouknem, to vážně to lidi porovnají s střízlivým okem. To mi lidi jako dávají tady méně procent, že ta původní trojka byla lepší, ale prostě když se na tu původní trojku podíváte, tak uvidíte, že nebyla. Jistý, jo, ty hodnotíš v podstatě stream. Aha. Mr. Laopasta, který nikdy nepozdraví. Lagy nemáme a to FPS číslo taky nesedí. Jaký FPS číslo? Takže to má 60 FPS. My to vysíláme ve 30 FPSkách, protože nám to neutáhne, ale hrajeme to tady v 60. Ale zkusil jsi to na mě, no jo. To zkoušej, jo. Aby se ti to nevyplatit, mladej. Ty vole, tak tohle je fakt krkolomný. Budeš někoho zabíjet? Když se střílet celou, tak fakt musíš čumět přímo doprava, vole, to je peskvělý. Vlado, nevím, jestli jsem zachytil úplný začátek diskuze, ale plynulé mi to na streamu fakt nevypadá. Přistalo mě na 150 optika. Ale my to streamujeme od nás a my tady nemáme dobrý net, chápete? To se vám tady složím říct. My jsme na malom městu a je tady bouřka jako prase, takže nám to tady jako se zpomaluje. Koukněte se pak na záznam na YouTube, to bude asi nejlepší. YouTube. To je v pohodě. Tady ta Wi-Fi je taková. Jo, vás máme na 160p, to je fakt Klasický pixel art, to je dobrý. Venda? Já teda pamatuju, bylo to i v San Andreas, při rychlé jízdě nebylo ani vidět okolní auta díky rozmazání. No, a po no, mapě no. Byla schválně mlha, aby se zdála větší. A Vlado, jo, tak to chápu, říkám, že jsem asi nezachytil začátek diskuze. No teda nezachytil, ty se hádá tohle! Nejsem asi, je Milošikov. Jsem si ty fialový práčky, ale pokoj. Já se vcečko, lidi pletou jabky a hrušky. To si řekl moc hezky. Jestli ty nejseš poeta, je ti od něj tam až to auto, ne? Já jsem se tohle je ono. Jak třeba vyměnit to svoje, mě to rozmrdá z bouchu. Tak to střílej a nemrdej. Dál dej. Bang!
Jasně. To za půl míče, to bych to možná udělal i v reálu. Hele, bísťáček, mě jste to drbe silně, ale hodnocení to neovlivní. A stejně jste říkali, že jste vám to laglo. Neříkali. Jo, za začátku, že se to trochu sekalo. Neříkali. A kde přesně? Na začátku třeba jak najížděli ten hamry na ten most, úplně na začátku, tak tam se to dvakrát cuklo. Pak ty později jsem to říkal. Každopádně děkujeme paní Laová Alojska. Potřem. Já jsem říkal, že nám to blbě bere ten Razer, že tam to vypadá blbě. Navzdar Lojzo. Nám ta hra jede úplně krásně, nebo já tam nevidím žádný problém teda. Já jsem dvakrát jako zaregistroval, jako jednej lak. Pak? Já teda vůbec. Jinak ta optimalizace naopak je za mě v pohodě. Nebo já teda vím, že mě na té dvojce strala spousta věcí, které mě tady neserou. Na PlayStation dvojce, jo. A paní JVK Janča, paní Laová, zdraví nás dva. S Bloodrainem a fialovým tím klíčem. Dobře, ty nahrávka. Tak naskočil jsem. Je lop. Jsi dát mafiánskou misi? Ne, jsi. Pízl, to je pízl. Tak to zapne. Ale to je tu. Drhej, zmrde. V těch docích jste říkali? No v těch docích jsme říkali, že jsme furt padali do vody v té původní verzi. Když tady jsme se do doků ještě nedostali, jak? Jistý, tohle jsme tady film, kámo. Jak ses tam točil? To jsem říkal, že nám to špatně přenáší do Razeru, který vy vidíte, ale nám to tady jede čistě. To nám něco zase tady jako technika se mrdá. Možná špatný kabel HDMI, co jsme tady měli nějaký machinace s tím, nevím, ale jinak jakoby nám to jede čistě plynule, jako já nevidím žádný cukání v grafice nebo něco. Ten začátek mi napřišel dva cuky. Jo, vám se to cuká, já to vidím, jak se jim to cuká, vidíš to? Ale víš, kde je podle mě problém? Paní Laová si předplatila. Ten se zase nepřičet kokot, nevím proč, ale každopádně zbývá nám poslední sub a máme jich 15, no. Ještě jeden sabík a bude víkendovej stream se soutěží. No, takže to je, to je na jednom posledním člověku. Tak asi končíme, ne? Máš ten samopál? Nevím, ale já vůbec nevím, proč mě ochli pízlu jedou. Jo, tam to zmrdl jsem tam dostřil, ty vole. Ale Mario ti to jakoby hypuje, Honza ti to hypuje. Ty voči nám to hypujou. A kdo další nám to hypuje? A paní Laura, 50 byťákov. Děkujeme. Děkujeme moc. Děkujeme, děkujeme, děkujeme. Vážíme si toho, máme 97 sabíků právě teďka, to je neuvěřitelné. Jeden to přestříkat, to je nápad. Nechci umřít, protože já nechci přijít o ty zbraně a znovu jet kupovat, to je takový otravný. Hele, a víte, proč vás se to drbe? My už jsme to jednou řešili ve streamu a už jsem si vzpomněl proč. Máme přesně to samé, co Honza. Hele, cc, že kliknu na start a když dám vypnout kompa, tak tam bude, není to tam? Dobře, čekal jsem, přesně tak, čekám, že tam bude aktualizace. A nebo se nám právě jako nějaká stahuje, ale vím, že jakoby to, že se vám to drbe, to ten Razer je chyba na naší straně, ne na straně té hry, ani ne na straně jako vašich připojení, to je někde u nás a mám dojem, že to je něco společného s aktualizací. A je fakt, že tablet se mi dneska graficky aktualizoval taky, takže očekávám nějakou sráčovinu tam. A jedu někam úplně do hajzlu. Tak blbec, ne, blbec. To jsme chtěli. No, ale jak změníš barvu auta, jsou ztracený. Velká aktualizace se dopeče. No, ono totiž já jsem zjistil, ty když máš udělat nějakou aktualizaci a odkládáš ji, tak se ti postupně ten komp seká víc a víc, aby tě to přinutilo ji udělat normálně. Fakt mě to tak přijde. A už se mi občas stalo, že když třeba to pomechtilo velkou aktualizaci a fakt to otrvalo třeba 14 dní, já jsem furt dával teď ne, příště, tak pak mi normálně ustřihli Wi-Fi, že mi nešla Wi-Fi. Musel jsem restartovat kompa a s tím jsem neudělal ta aktualizace. Taky to jsou svině vychce. Tohle je fakt taková sračka docela, no. A hlavně já nevím, mě sere hlavně to, jak se furt všechno aktualizuje, vole, 10x denně něco stahuješ. Třeba na tom to je úplně šílený Street Fighter 5. Zapneš tu hru, ona si našle ta hra z toho disku. A
pak to po každý aplikuje tu aktualizaci, takže ta hra se zapíná třeba 8 minut. Je to hezký retro 2P, ale musí to přečíst Petr. Ne, to je úvod k tomu seriálu, Krajní meze, mám pocit. Jo. Až po tohle ty hráče to tam jako by nebylo. Jeden sabík nás dělí od soutěže, ty vole. No je fakt, že se to seká jen chvílemi a pak to jde plynule a znovu, takže bych to viděl s těmi aktualizacemi dost pravděpodobně. Pizza Power Retro 2P, děkujeme. Plato, Microsoft od desítek je báječný, já jsem ho prokouknul. Chcete aktualizovat hned? Ne, aktualizujte hned. Mě vnali do pasti, ty vole. Neodložit, Ada, nepřesně to říkáš, tu náhle přestane fungovat síť. Tu náhle přestane psát klávesnice, tu náhle zpomalí ptaní, prostě sečky. Je to tak, no, je to tak. Fakticky jako oni tě vyloženě donutí k tomu tu aktualizaci udělat. 14 životů, ty vole. Berem roho. Se nás pokusili oddělat špině. No to tak jako... Tak tohle se rozjede, jak mě vytáhne, vole. Nevytáhne. Ani hovno. Ne, a jeden pryč. To asi nečekali, že, takhle čekal, že jsme takhle dobrý, vole. Ale my jsme to taky ne. Měla to nějaké stream, abych ani to končil. Ninja! To mě připadá jako osadit tu arkádu, ne? Vidíš, to není základní. Hlavně ten Vanilla Ice tam mě připomíná arkádu hry. To je Lukáš. No jasně. Nechceš aktualizovat pozici Commodore 64, ty vole, jo. Ty vole, tak kam mám je? Nevím, vole, zelený chvíle, ty vole. To furt otáčí, jako jsi ale nahodu, vole, tam bude někde na počkej, tuten. Tuten? Tak ho zajmi. Dobrý den. Ale neukazuje to nějaký jako life bar nic, vole. Tak my prostě rozmrdáme tu dodávku na sračky, jak by řekl stříček volí. Benda? To by bylo. Ty vole! Tohle to jak máš udělat, aby ti nebouklo... Vendo vypadá výkon celkově na to si i na půlku občas. Nám taky. Naprosto nejlepší je a nenávidím to... MS PC dávám hibernovat každý den. Mám tam normálně rozdělanou práci a to si takhle přijdu do práce a hibernovaný PC je restartovaný, aktualizovaný a rozdělaná práce pryč. A nikdy nevíš, kdy to přijde. Tohle je humus od OS z 21. století, ale na Apple se... Ani tak nechystám, když vím, že tam se to nestane. Hele, na Apple, já mám Apple jakoby rád svým způsobem, já to chápu, proč to ty lidi mají tak rádi, měl jsem pár iPhoneů a tohohle. Zároveň ale, pokud ten člověk se na tom chce pracovat, tak podle mě ti spoustu času zajebe to, že hledáš nějaký alternativní cesty, jak něco udělat, jak něco přivést do chodu a spousta věcí se dělá přesně úplně jinak, než jak se dělají na Windowsech a prostě na těch Windowsech je to pohodlnější, jo, i když mají mnohem víc chyb, mnohem víc problémů, je to pohodlnější, je to podle mě, pokud potřebuješ jako vyloženě, děláš něco z IT oboru, tak je to uživatelsky přívětivější, tak bych to řekl. Jo, přejím si to fakt drbe, vidíš to? Točím, jak se to jako, a tady to jde úplně krásně plynule, no. Takže chyba fakt není na vašem přijímači. Jo, tak jsem si tu misi dal znova a nevzal jsem si ty zbraně sebou. Dobré, tak jo. Kluci se rozhodli ze mě vymlátit to. Aj smůl. Tak, z toho auta ty šmejde. A já mám jako pozabíjet všechny, jo? Jo? Jabko ne, to už je radši znouze Linux. Já myslím, že Vlado má dokonce Linux, nebo ne? Já si myslím, že tam měl Vlado Ubuntu, no. Hele, Linux za mě je jako dost nabootovatelný, ale zase musíš být ten typ, který ho baví se s tím hrabat a bootovat si to jako dle vlastního přání, no. Já zase jako PCčkovej kromě grafiky moc nejsem, samozřejmě jako nějaký jako programováčku, nějaký webdesigny a tyhle věci dělám. Kdo mě zna? Ten policajt. Kde byl? Někde. Já jsem tam žádnýho fízla neviděl, vy jo?
Siťáku, ty parchante. No tak jo, přátelé, hele, je to spečetěný, dostali jsme za tohle venství 15 sabů. Dneska nás čeká další petelice, na kterou jsme... To jsem špatný já, to neplatí. Dostali jsme fakticky 15 sabů během tohle toho streamu, jste neuvěřitelný, vám moc krát děkujem. A znamená to jenom jednu jednoduchou věc, a to znamená, že o víkendu bude extra stream. A během toho streamu bude i extra soutěž. Teďka ale otázka zní, protože teda ten víkend já mám fakt nabitej. Ten další teda taky. Ten další jaký? A ten další jsem v Polsku, no, takže... Tenhle ten stream bude jediný čas, kdy můžeme tak, než pojedeme k Véře, takže to by znamenalo v neděli... Ráno, tady. V neděli zhruba od 9 do oběda bude ten stream. Jo, takže od 9, 10, 11, 12. Bude to 3 hodinovka nějaká, budeme něco pařit, ještě vymyslíme, co dáme dneska nějakou losovačku, abyste si vybrali, co z toho chcete vidět ten den. A my během toho streamu z vás, co jste pořídili nebo máte ty suby, my si vyjedeme ten list a dáme tam nějakou ruletku a vybereme. Budeme losovat výherce té ceny, ale já bych to udělal zajímavější v tom, aby ten člověk tady byl. Já bych nerad tu cenu dal někomu, kdo jako dostal suba zadarmo a zároveň vlastně třeba ani sem nechodí k nám. Tak jo. Takže co ty na to? Takže já bych to udělal tím způsobem, že prostě budeme losovat. Padne nějaký jméno, my to jméno řekneme a ten člověk se musí ozvat v chatu. A v případě, že ten člověk nebude, tak losujeme znova, dokud se nevylosuje někdo, kdo tady z vás je. Co vy na to? To zní docela fér, ne? Co ty myslíš? Jo. Souhlasíte s tím lidi? To znamená, že v tu neděli tady fakt si musíte přijít, abyste tu cenu mohli vyhrát. To nebojte, že bych ten poslední na konci streamu nepřihodil. Jo, ale vlastně jde prostě o to, že já bych hrozně... Chápu, že někoho to asi bude štvát, že třeba v neděli se mu to teda nehodí, má toho saba, rád by si zasoutěžil. Na druhou stranu já mám právě prostě strach, že pak vylosujem nějakýho tyhle tamhle tajtrdlíka z Vidlákova, který prostě od někoho dostal saba. Na našem streamu byl jednou, už nikdy v životě nepřijde a my pak tomu člověku budeme psát, hele kámo, vyhrál jsi od nás triko, gratulujem. Jo, mně to přijde jako prasárna prostě, no. Mně to přijde debilní tohle. Že? Zahltil jsem tě informacemi a teď nevíš, co máš říct vůbec. Ne, já to vím přesně. Jo. To je běžné takhle, jak navrhuješ. Já jako chci opravdu, aby tu cenu dostal fanoušek této hráče. Že jo, jo. Skutečně. Hele, takže přátelé, dáme to teda, vládeš to v tu neděli na 9 ráno? Je to taková fakt jako jediná šance. Jako ale hraju s Brailema, protože budu úplně hrozně hotový. Já budu taky přijat, přijdu z Lanškronu v půlnoci. Hele, počítejte 9. až 10. ráno, nějako tak bude začátek a pojedeme zhruba do oběda, do 1 hodiny, nejpozději, díl ne. A jinak upřímně, já jsem ani dlouho nevěděl, že jsem u tebe dostal darovaný sub úplně od začátku, ale pohodě, zároveň já vím, že ty jsi měl placenýho suba na Arcade Rack a vlastně jsou tu dobu, co běžela Arcade Fighters Challenge, tak si myslím, že jsi to těma subama supportoval, což bylo úplně super. Takže díky. Jelikož Arcade Rack, my nejsme úplně totožní, samozřejmě tam to padá do kapsy Honzovi, ale Honza je náš velký přítel a kamarád. No a my mu navíc kradneme prachy z kasy, když se nebudíme. A Honza je hodný člověk, takže prostě, pokračuji. Že subgoal event můžeme schovat pro tenhle ten stream, co jsme tu opravdu dokázali. Ale když, dáte další. No hele, máme 98 subů, dáme dneska kilo, 2 sabíky, co? Dáme dneska 100 subů, ty vole, budeme poprvé v životě mít 100 subů. My máme teda poprvé v životě i 98, ale stovka je lepší než 98. Adam ti to hypuje. Já jsem měl dělat marketák normálně. Kartová mimika Ruc, díky. Horste, podívej, já řežu kladivo. Bože, krájím kladivo. Ano, Pepi. My jsou se tady ty balíčky podschovávaný. To je taková jako někde něco. Mistička. My tam myslím 100 po celý té mapě. To se nebude nikdy hledat. Ale jsou v nich prachy, to je dobrý. No teda tady v té řez toho za ty prachy až tolik nekoupíš, no. V tom San Andreas už si kupuješ hadry, kupuješ si žrádlo, jako dobíjíš si životy a hlavně tam jdou i tunit auta, což je úplně cool, jakoby, že si můžeš pak vizuálně prostě dát nový nárazníky, nový nějaký samolepky, přestříkací barvu a takovýhle a... Nějaký emoty navíc bysme mohli dostat. Jo, já bych mohl dokreslit nějaký další. Budu dělat i pixel artový emoty a budou emoty podle čepic, takže bude emote Pikachuho, bude emote kuřete, bude emote kraba a bude emote hovna. Hovno.
pixelovej. Přemýšlím, že je udám jako animovaný, že oni budou v tom chatu tak jako blikat jako ve hrách, když ti leží nějaká věc na zemi, nějakých pixelových a ta hra teď se upozorní, víš, tak ta jako vždycky tak problikává. Takový jako odlesk tím prochází, tak něco takovýho. A budeme je kreslit na streamu normálně, ty emoty. Juch. To jo, Horste, prodáš si prknost podlahy. No tak co, ty dva chlapy, šup, šup. Ne, my z toho hrozně vážíme, jako od té doby, co byla ta tvář Twitche, tak vy jste se neskutečně rozjeli. Nevím, jestli je prostě tím, anebo jestli jsme vás jenom konečně zase trošku zajímat, ale jste úžasný a děkuji vám za to. To bychom asi mohli tak nějak na česky. A samozřejmě ty prachy za ty sabe my pak přičteme do těch odměn. Takže já si myslím, že to dá i na toho Spidermana, že příště to spolu tady zapijem, že jsme vybrali na Spidermana a budeme z vás stáhat peníze na další hru. Vidíme ten větší leto. A jsou to sajatka tady s nima, viď? Hmm. Nějakou hlášku proti Mission Complete? Proti? Máme vybranýho toho Spideyho, to jsi tam asi mohl dát, nevím, jestli jsme to zafanfárovali. No, nemáme vybranýho ještě. To až přišlu ty suby, tak jo, možná to dám, jo, možná ne, jako, to jako mělo by to dát podle mě, jo, protože já nevím, jestli máme kolik 40 korun za každého suba, vybrali jsme jich 15, asi. Tak to 500 dá, že jo, ale nevíme to jistě. Ale můžete to doházet i prachama, a to se vyplatí. Když to doházíte prachama, tak ty prachy z těch subů půjdou na jinou. Jo. A můžete si koupit nový V-kráječ. Já u vás vím díky Axelovi třeba, Venda. No, víme, to víme, dokonce vlastně já jsem se stal na Axelově streamu a Venda tam psal, myslím, něco do chatu a zrovna mám dojem psat Segu, že tam rozebíral právě a tak jsme se jako to chytli, pohádali o tom, která Sega je nejlepší a... Na Segu byl dobrý a Jurassic Park. Jurassic Park? Ten mi utek na Aukru teďka, asi za 700 kompletka, to mě mrzí. Já... No, povídej. Lao Kang píše, když se vám něco nepovede, level fail. Ale jako emoty, že bys chtěl takovýhle, jestli to správně chápu, jo? Nebo ne, nebo jo, nebo je, nebo... Nevím. Nebo interakce. Jako jak nebo interakce, no. Respekt plus, tak mohl by Rain dát nějakou podobnou znovu dohromady na respekt minus. Respekt minus, to je emocenský. Mission past. Interakce myslí Vlado. A Laonek myslí co? Teď třeba jde plynule, mě přijde, vidíš? Teď to nekoušej. Jo, ale fakticky tam je chyba jako u toho přenosu k vám. My máme taky starý HDMIčko zapojený, že jsem přihazoval kabely, protože to nějak na začátku zlobilo, takže je možný, že je chyba v kabelu třeba ještě, ale podle mě to budou aktualizace, podle no, mě. No by to možná chtělo to bezkyslíka to umět. Už jsem to čistil. No ale ten kabel, jako materiál. Jo, kabel. No, my máme ty pozlacený kabely, ty lepší. A teďka si myslím, že tam je obyčejný, co jsem tady měl odložený bokem. Před nám to prostě nechtělo pustit obrat na začátku. Venda, já v té době přemýšlel u té Amiga Mini a ty jsi mi doporučil radši Raspberry emulátor. Aha, tak takhle. Jo, to Raspberry, pokud na tom chceš vložně hrát a nechceš to jako na poličku, na okrasu, tak je Raspberry lepší a pokud to chceš na poličku, tak si sežně originální konzoli a ne tu mini mrchu. A máš to? Lufovi jsme sehnali Sega Mega Drive, jenom vymyslel, kdy mu to předáme. Ještě pan ho po mně chtěl. Tajná informace, takže pšt. Já nevím, asi to nemá jako tajný info, ale... Zároveň mi neřekl, abych to probil do světa. Tak do šubu. Proč? Do šubu. Jsem nic nevěděl o ničem. Chceš vidět chlupu? A můžu jako přijet, a kam mám jet? K tomu bodu. Jo. RP na emulaci opravdu... Ale Raspberry je úplně skvělý a já věřím tomu, že jednoho dne budu mít čas na to, abych o tom Raspberry natočil i nějaký videa na náš YouTube. Mimochodem jste na našem YouTube, pokud ne, tak nám tam dejte odběr, protože tam budeme dávat nějaký zajímavý videa. Budu tam i jakoby se snažit dávat nějaké věci. Amiga není konzole, ty rouhači. Já myslel, že říkal Atari. Řešíme to tady moc naraz. Divoký Pepe, aby ses nevozval. Přesně tak, Amiga není konzole a nikdy nebude, kam. Ne, samozřejmě víme, že Amiga není konzole.
Nebo spařil na něčem špatným na tom Amiga Weekendu? Ne, to je PlayStation 5. Ne, je Amiga Weekend, to je Amiga. To je Amiga 5, vole. A už tam jsou triády. Now get warring. Oh. Benda, ode mě se to nedozví, páč i kdyby se mu to vytroubil chtěl, tak při těch počtech lidí, co tam má, by se to k němu stejně nedostalo. Ono už je to takový horší, co, jak ten stream už není takový osobní. A tím nechci říct, že by to měl flap zhoršený, ale to je jedna věc, co mě hrozně děsí, kdyby nám sem chodilo třeba 500 lidí, jak já bych si zvládal s váma všima povídat. Co ty, Petře? Kdyby jsi to zvládal, já vím. To jsem čekal toho. To je v klidu. Klidně se může chodit 500 lidí, nebo díky. Proto my se snažíme, vždycky já koukám jednou za čas, kdo u nás má jako hodně nasledovaných hodin. A těm z vás, co mají jako fakt nasledováno, že jsou s náma od začátku, anebo fakticky s náma drží třeba rok, tak vám dávám ty VIP odznáčky, aby jsme vás aspoň tolik nepřehlíželi. Takže všichni, co máte VIP odznáček, takový ten růžový diamant u nicknameu, tak vám hrozně děkujem za to, že tu s námi jste, protože jste tady s námi vážně dlouho. Vy třeba pan Fligo. Jak teda? Tuhle písičku miluju. A můžu o ní mluvit? Push it to the limit, ne. Jo, povídej. Push it to the limit. Povídej. Bez sestava, co ti nezrujnuje kapsu, je RP3B+, Retropie nebo Batosera, která používám já do automatů. Batoseru neznám, Retropie je super, ale... nebo Retropie je super, já normálně používám RetroArch v Raspberry. Raspberry Pi 3 mám taky. Vlastně to máme i v tom arkádovém kabinetu od Ondry z OK Arcade. Znáte Ondru z OK Arcade? Koukněte na Instagram. OK Arcade má jako ikonu modrýho takovýho jako ufonka podobného jako z Galagy. Je to náš kamarád, co skládá arkádový automaty na zakázku. A teď jsem viděl nějaký jeho nový kousek, dělá opravdu bomby. Navíc já mu na ty automaty dodávám grafiku, kreslím mu tam nějaký ručně malovaný věci, nějaký originálky, aby to jako bylo vážně jedinečný. A Ondra má fakticky ty automaty vychytaný a je právě schopný to tím Raspberry osadit, že můžete mít doma arkádový automat prostě s milionem her. Záleží to jenom na vás a na domluvě. To můžeme dělat, když jsem 30 lidí, takže naše promo už má váhu. Jo. Tak jo. Nebo kecám. Welcome to the limit, co ty dva saby? To neklapne. Nedaj nám kilo, myslím. Ne. Myslíš, že to bude takhle šmutný? Jo, myslím, že to bude 98 akorát. Algida? Jo. Limuzíně. Odskočil jak hopík, vole. Lehčí nehudka. Já jsem myslel, že z nás pokusí někdo oddělat, nebo něco se nám stane. Už jde Tony? Tony? Fucking Tony. Jo, zase práce. Je prostě jam. Run baby run, ty vole, hele, už mám zdou fishbouni. Ale navádí tě to na deustenu máš jet, kámo. No, když zabrzíš, tak ten debil nezabrzí a jede dál, takže je to dobrý. Krásný. Dělej, jeď, jsou za náma, jsou za náma, jsou za náma. Tady někde doleva máš. Ale ta limuzína úplně do kopce jako neže nemoc. No, tak je to limuzína, no. Ty vole, hele, je šmejdy. Je probí. Dáš, to dáš, jak svině. Nepřevracej se, kurva. Uprava. Tady jsi úplně v pohodě vytlemený, jak to je. Yes. Kdo to tam?
Come on, let's introduce you to the Don. Hey, Luigi. Oh, my girls have been missing you so long. Ne, nebudem pak tohle hajzla zabíjet náhodou. Dobím všechny, ne? Hajzou ti zmedlinu. Jo, tak to prostě je. Trouli jsme tady mít ten stroj na zmedlinu. Tak to bylo spíš jako velkrafťácký. To je četu na poslední zprávičku. Jo. Dáme chvilku stream i s chatem. Není tam záznam. Patnáct litrů, ty vole. Hele, za dnešek jsme vydělali 107 tisíc, to jde, ne? To není blbý. Dolarů samozřejmě. Jak jinak? Tak jo, hele, pojď chvilku ty. Já tam dám tu nosovačku, co chtějí lidi o víkendu vidět za hru. Já přemýšlím, co máme rozehranýho, že jo? My máme rozehraný nějaký, který chtěl by to pokračovat v nějakých těch, co jsou rozehraný. Takže... Já se asi kouknu na náš Twitch, co to tam máme v tom listu těch rozehraných. Ať to doťukneme, ať můžeme se pustit do dalších úžasných her. A těch zase nemáme rozehraných 30 naraz, protože další rozehrávat je asi nesmysl. Ne, to jsem nechtěl toto. A Vojtěch z týmu, hele. Kdo? Agraus. Neznám. Chápu. A fucking Honza taky. Tak, hele. O službě. Rozehráno. Pan Trpalina jsme dohráli. Takže nám vychází Evil Dead The Game, Alex Kidd a Sonic Mania Plus, kterýho si vlastně lidi zvolili, že chtějí vidět ještě aspoň jednou. Co budeme hrát na extra streamu? Tak, a ještě... Tak, hele lidi, a já vám pustím, máte 10 minut na to, abyste hlasovali, co se bude hrát na tom sobotním extra streamu. Můžete si tam hlásnout, máte 10 minutek. Já se jdu vyčůrat, jo, tak chvilku ven, aby mě překvapte něčím hezkým. Mm-hmm. Jste 27, takže chci vidět 27 udaných hlasů, co se bude hrát o víkendu. Pěkně. Tak jdem, přátelé. Tak. Já to nebudu taky moc spát. Ty vole, ne? Mám limuzínu, to nepotřebuji úplně doprasit. To. No jasně, ale. Tak to mi nevyšlo úplně, jak jsem očekával. A to nevadí. Taková drobnější zkratka. Devadesátkový trend, tu jízdu autem ženou sami. Je to pravda, ta hudba je fakt pěkná. To souhlasím. To je ty vole, tady ten má být. Jsem na tom ty vole cendě. Vidíš to, paní Laová, a to jsme tady všechno z toho, co je na výběr, už hráli. Takže musela jsi to tady minimálně vidět, když chodíš docela často. No, pokud že jo, laovka je tady furt.
Ty bude fakticky už máme 6 lidí, co chtějí dopoledne vidět Evil Dead. Je to ten Evil Dead na PlayStation 5, připomínám, ta nová hra, jo, není to žádný retro. Co mám dělat, vole, si to prostě podal a... Zapě. Jeď do prdele. To nechce jet, proč? To nevím teda, hodí auto. Mária tam chcípla, dobrý. Každopádně... No, no, na PS1, ne, jede se ten na PlayStation 5. Ten, co máme mi rozehranej. Ne ten na PS1. Hell to the King se neřeklo, pánové. Máme rozehraný Evil Dead the Game. Máme to i napsaný v tom o službě. To jste si posrali sami. Na Hell to the King bude čas až někdy jindy. Tak víte co, já vám to ještě restartuju, abyste tam nebrečeli, jo? Ty jsi tak hodnej. Jo, není to Hail to the King, je to na PS5, já vám tam ještě snad napíšu dokonce. Vy vůbec nesledujete, co hrajeme. Anketa je už aktivní. To je ten krvák, že? Ano, Fligo, to je ten krvák. Ale ta anketa musí nejdřív skončit, takže za 10 minut budeme hlasovat znova, jo? Pokud teda vyhraje Evil Dead, tak vám to pustím ještě jednou pro jistotu, abyste nechňukali, vole, že jsme vám to neupřesnili. Ale je to Evil Dead na PlayStation 5, opakuju. Alex, je to jednoduché, rychle, za 2 hodiny nemají co robit. Jo, dobré, tak to si nás neviděl, ako jsme to hráli posledně, Mario. Navíc ten stream bude taková dvojhočka, takže... Trojhočka, no. To je zase podplacený, ještě to není Mortal Kombat 2. Ačka, já tam musím dojet s ní. Ale ona fakt se anketa nedá jako ukončit předčasně, ty vole. Vůbec nevím, ale. Ne. Takže musíte počkat, až ta neplatná anketa skončí a pustíme ji teda ještě jednou. Pardon. Toho Alexe jste hráli na Switchi, že? Ano, na Switchi. Ještě vlastně máme rozjetý od toho Metroida Dreda, ale toho tam nedávám, protože tohle je nedělní stream a Metroid Dread se jede v pondělí. A hlavně se jede v pondělí, nepojedem ho 2 dny po sobě, že? To taky. Thanks, Chico, buchta kupuje drogy. Mafiánova děvka se nudí, tak si kupuje drogy. Ale vy to navíc klikáte docela rychle, takže pak už jí dám jenom na 5 minut tu anketu, ak buďte připravený klikat, jo. Že ono stejně už dnešek se pomalu směřuje ke konci, tak je tady nejeden dalších 50 minut. Furt nemáme těch 100 subů, furt nám chybějí 2 subíci. A do příště zase nějaký vypršej, no. A už to kilo zase nedá. Ach jo. Louda. Tyvo, tak ta víc ze široka už jít nemůže. Chyba je nějak to? Malová. Kde tyvo to mě to víc? Stehna má bolí, jo. Trénovala nohy, je mi to asi. To tak, tyhle ten hygienovice to chytne si. A co teď? Kupí líst? Shadow. Jo, narkotika. Pízlové všechno. Připiš tam Commander Keen, hele retro, nazbírej si bodíky a dej tam vybrat hru.
pak tam budeme něco připisovat. Že pak nám za bodíky můžeš určit hru, kterou budeme hrát. Je to tak, máme to tady takhle zapítený. A nemůžeš jet, nebo můžeš? Já nevím, kde je ona. Tady. Jo, pod autem. Byla ona? No, super. Jak měla ten modelej. Dělej! Všechno ti strašně trvá, vole. Tady asi, no. No, jo. Pravá? Dementi. Tyhle ty chtějí chcípnout jenom nějakým. Pozdravuj ho taky! Já už mám přečtený. Ty vole. Já zdravím pana Oslinátora. Doufám, že nám přiveze něco dobrýho ze svatby. A přišla nám si... přiveze, až jsem. Jinak přišla si včas, Ivko, protože za chvilku budeme spouštět znova hlasovačku. Vybrali jsme 15 sambů, což znamená, že o víkendu bude extra stream, kde se bude i soutěžit o náš merch a o nějaký zbytečky věcí, co tady máme od arcade hry, takže... no, prostě si přišla včas. Za chvilku si budeš moct vybrat hru, kterou tady v neděli budeme hrát. Hezky. Devětadvacet diváků, dobří holuby se vracejí. Tak, hele, tak. Down. Seznam mám opravdu dlouhý, hele, to je dobrý, akorát, že ono to stojí asi 125 000 bodů, víš, takže nám nesmíš nasazovat čepice a musíš pak koukat třeba půl roku na nás. Ale je to v pořádku. Já si myslím, že těch 125 000 bodů jen tak neuděláš. Vole, vy jste fakt šašci. No tak jako mají tě zastavit, no tak se snaží, viď? No a ta limuzína moc jako nechce, že do kopce. Ne, nechce, no, tak je vojeme a je to potom. Který udělí, jo, správně. Teď se utočíš a on je úplně zmatený. Teď fakt. Jeď. Nikde žádný fízly. Tam byly, ne? Za to bylo. Ne, ale já už jsem domečku. A to znamená jediný, že jsou v píči. Jinak tohle ty auta, co oni tady mají, jsou taky skvělý. Je to tam? Ta hudba mě žere. Víš, že ta bukta úplně chodí, jak má je vyhazovač typický. Rozumíš, vypínačky, bráško? Ty dej mi občanku, nebo vole, prd, rozumíš? Podívej se na ní, vole. Mám větší stehna než ta moje postava. Ty more, kde je můj starý, jdu mu dát do tlamy, protože mi nekoupil pivo. Pryč. Alien, za litráka. Ahoj, večo. Večeleč. Takže Evil Dead to vyhrál, takže to je... patinka, abyste nám rozuměli. Nejde o Evil Dead na PlayStation 1, já to pustím ještě jednou. Dojet nějakému bodu, nebo klidně půjst to S-ko tady, si to jedno. Takže hlasujeme ještě jednou. Takže ještě jednou. Ty vole. There's a guy named Curly Bob, works the bar at Luigi's. He's been throwing more money around than he's earning. He ain't pimping or pushing, so he must be talking. He usually gets a taxi home after work, so follow him. Co tam ještě máme? Sonika? Sonic Mania. A ještě něco. Jo, super. Wario Bros. Mario Land. Tohle počasí ho vypíplně hloplo. Tak jo, kamarádi, omezu to na 5 minut. Připomínám, ten Evil Dead je na PlayStation 5, jo? Tak jo, jedem. Můžete hlasovat, tohle to je už platná hlasovačka, už ji znovu pouštět nebudem, máte 5 minut. Evil Dead je ten na PlayStation 5, není to ten na PlayStation 1. Je to velmi bytkej. Sorry, ale já jsem to jo, skvělý.
Mm-hmm. Super. Prsti, ty vole, prsti. Tak to jde. Dojebal to to, jinak. Ty vole! To jsem nemohl za to, ale. Ty vole. Čím sladě stanice, dej tam prosím jinou hudbu, nebo já už vole tady z toho vyskočím z okna. Jo. Teď jsi to vytunil. To říkala? Gany máme, no. Půl metr, teď tě nesmí vidět ten magor. Tenhle? Mhm. Ty vole, proč to kurva zatočilo? Otoč se a je do ní. Kde je Adame, já už vím, co znamená tenhle emote. Neser mě, Vík nás to naučil. Oně, ty vole, to je hele, sarkastický emote. To je kapa, píčo. Kapa je jen, když má pět hát, ne? Tenhle kokot je kapa. A jo. Už jde hlasovat jen za bytíky? Co to je za blbost? Jeden hlas by ti měl jít normálně. Určitě jo, protože tam je rozdaný hlasy. A je to ty docela vyrovnaný, hele. Splnek vede. Takže bude další Sonic, jo, o víkendu. Fakt chcete o víkendu znovu. No, jste se ho odhlasoval, že ho chcete ještě jednou vidět, tak ještě jednou bude, no. Ale to už bude definitivně poslední Sonic, protože jsme ho prošli do konce. No a teď je to ale stejně s Evil Deadem. A mohli vlastně hlasovat, za bytíky jde další hlas, no. Za 10 bytíků můžete přidat další hlasy a ovlivnit to. Takže vlastně vy si tu hlasovačku, když máte dost bytů, můžete podplatit. A my na tom zarobíme love, takže normálně... Jo, 10 bytů je to klasický, dost peněz. Jo, to je 1 cent? 10 bytů je 10 centů. Ne, jo? Jo. Ty vole. Prej ne, PS5 už jak je retro. Není, ale já si myslím, že Evil Dead je dost retro záležitost. Retro. Mimochodem, když jsi držkou na tu PS5, co tady hrajeme dneska celý den? A do hod, vole. Dohrajeme si, vole. Vole, a spát. Přesně, běž spát, retro. Ne. Já si taky říkám, ty vole, vy jste brečínci. Kapesníčky pro malé brečínky? Přesně tak. Dobře. Krásná Twitch politika, když máš peníze, můžeš odhlasovat i to, co nikdo nechce. Přesně tak? Počkej, tam je ten spook meter, ale já vůbec nevím, kde ten debil je. Levo. Pravá, levá. Tady vypoješ doprava, vyvolač. Teď, doprava. Že to můžeš být. Já vím, že tohle tam se nám dělalo nějaký hrozný zle, když jsme jí hráli. Bacha, nabíhá ti spuk. On tam nabíhá docela rychle, jak se přiblížíš. No, zajel dovnitř, spuk padá. Bacha na spuky. Tu. Jak jsme na to? Jele. Bude Wario, hele. Sonic, Wario vede. Wario, jo, tak to jste mě překvapili. To mě taky, protože jsme ho ty vole... A už vyhrál. Nehráli asi 100 000 let. Už byla to Ivka při 120 byty. Ivko, ty kuplířko jedna. Aha. Aha, otač vítrvané. Otač vítrvané, takže bude Wario Land 4. Krásná Game Boy Advance záležitost, kterou už jsme hráli, už jsme, já nevím, ve dvou třetinách hry možná taky.
He respects everybody and everything. And with loyalty like yours, what has he possibly got to worry about? Čumí víc, maženka. Jivka se nám směje. Wack Curly Bob. Wack je dodělat ho, viď? Asi jo. Petule! Jo, to zní fér. Asi bys měl máknout dokází na můj balič. Ty vole, to bych musel jít na sečky, ne? Ty sráči. No, nebyl zase tak na sečky. Ale já si myslím, že bychom jako pomalu... Já bych to chtěl uložit do domova, když jsme dodělali misi a budeme to směřovat ke konci, protože ano. Já pět ráno vstávačky. A díky tomu streamu mám docela zase nabitý víkend, takže... Takže abyste měli prýma stream? A byl samý šprým a neteklo nám z nosce vrým. Tak vám dám co vím. Je to tak? Jsem to chtěl zkusit. Další nová věc pro mě na Twitchi. My to dáme za víc bytů, aby to nebylo takhle jednoduchý příště, nebojte. No to má asi autosave, že bys to jako pamatoval, na rozdíl od toho půjdu. Tenkrát se nějak něco neuložilo, pamatuješ? Že jsme to nějak vypnuli prostě a pak jsme šli asi 3 měsíce znova. Ale stejně, já bych to radši uložil prostě, no. Ale jako za mě, nezapomeňte ještě po poslední šance hru zhodnotit, jste ještě nedali procenta tomu, jak se vám to GTAčko líbí. Tak můžete. Tak se nestýte. Hodnocení, odměna za jeden bodík, ne bytík, ale jeden bodík. A můžete napsat od 0 do 100, jak moc se vám hra líbí nebo nelíbí, my to průměrujeme. A dneska průměrný hodnocení z GTAčka budeme mít jakoby uzavřený a budeme to házet potom na net, takže potom už další šance hodnotit to GTAčko nebude. Je to vždycky jenom takhle na tom prvním otevírákovým streamu. Můžu říct, rozbít ten pager, vole? Počkej, jestli zazval auto do garáže, nevím teda, jestli se spraví, to asi ne, ale... Konec obřicha, nic mu není, doma to vyleží, přesně. A Vlado dává 60%. To je takový docela, jako si myslím. Cool. Mně se ta hra líbí, já jsem s tím v pohodě. Lao dává 82. Za mě jako mohl to být mnohem větší pruser a podle toho tam psali jsem čekal, že to bude mnohem větší pruser. Jo, tak mi to opravdu dobrý. Libor Matějka, ale musíš si to Libore vyzvednout jako odměnu. Jinak mi to tam pak pod streamu nevylučíme. Tak, je to sejmnutý. Takhle za pauzičku, protože já jsem další jednou, zdáš tam někam kontroler, prosím tě. Teda než to utneme úplně. Schválně. Samozřejmě nebudeme to sledovat celé, ale... Takhle si uděláme takovou retrospektivu, trošku to proklikáme. Počkej, to se dává... Prohlížeč. Vka dala 80, to je mimochodem. Tady máme takový ohlídnutí do minulosti. Lau Gangeman 60. Tak, ty, ještě ten náš starý retrohráčí design, viď? Skvělej. Dámy a pánové, na PS2 to GTAčko vypadalo takhle, takže já si myslím, že tou stylizací jakoby do komiksu se oni trefili. Počkej, já tam dám nějakou část, kde už jako hrajem. Vlastně je to taky první stream zrovna GTAčka, takže to jsou vlastně ty části, co hrajeme teďka. Jestli se nám teda ještě někdy něco nalouduje. A hele, znovu jsme u baráku. Streamu na YouTube řešit, protože jsem z toho jak víte, jak na té dvojce byl fakticky totálně nasraný. Na té dvojce to vypadalo takhle, takže podle mě ten remake jako, nebo remake, pardon, remaster se podle mě drží toho původního vzoru, takže za mě jako palec nahoru, podle mě to jako vůbec není špatný. Co mě zajímá, jestli jsme skončili tenkrát stejnou misí jako to, jako dneska. To byl stream na
Ne, ten stream byl jenom na hodinu, to vypadá. Tady nevím, jestli jsme už dělali tuhle misi. To asi jo. Jo, takže na té PS2 to vypadalo takhle, ta hra, takže... Oni vlastně fakticky to jenom prostě vyhladili a předělali na moderní konzole, no. Ale já si myslím, že to... Jo, to jsme dělali, tohle jsme zabíjeli už. Takže já si myslím, že za mě ten remake jako vůbec není špatný. Nebo remaster. Pardon, není to remake, je to remaster. Fligo si chtěl koupit předplatné, ale přesto skurvený heslo ho to nechce pustit. Může se to stát. Může se to stát, Fligo. Ale víš ty co, Fligo. Zrovna ty jsi takovej náš fanda numero uno už od začátku, tak já budu štědrej, co ty na to, nebo my budeme štědrý, respektive vememe to z firemních peněz, co ty na to. No a... Fligo má Saba, máme 99 předplatitelů a Fligo, tobě děkujeme za Saba. Teď si mě to překonal, ty vole, Fligo si nás předplatil, no nekeké, vole. Neke. Půjč mi ještě kontroleris. Ale myslím si, že ten původní nevypadal špatně, nebo původní, to původní GTAčko nevypadalo špatně a oni z toho udělali prostě tohle, jakoby je to za mě dobrý. Hele, ještě si ukážeme, jestli se mi to povede dohledat, protože vím, že nějaký týpek dělal to. To z první, vole, do toho, ach jo. Jestli to někde najdu. Nějaký týpek, jakoby co... co má rád tohle to původní GTAčko 3, tak jakoby udělal model, jak by ta postava mohla vypadat v GTA 5. A vypadalo to docela cool, teď si myslím, že jsem to zrovna zahlídl ten obrázek, než jsem to zminimalizoval. Tady. Někdo vlastně udělal, jak by mohli na tom engineu z GTA 5 vypadat ty postavičky z GTA. Proč je v náhledu tady jiný obrázek, který se mi tady vůbec neobjeví, vole, ty mě nasrát? Jo. No. Jo, tady vlastně. Nějaký frajer udělal fanart vlastně, jak by mohli ty postavy z těch původních GTAček vypadat třeba v GTA 5. A já si myslím, že se to povedlo a popravdě, když se říkalo, že je nějaký remake, si blázon si nemal, tak prostě to pošli k donatu, jak to umíš, zase 5 euráků je klasika a úplně v pohodě. Ne, Fligo, prosím tě, tohle je only for you. Hele, a takhle se vlastně ty postavičky mohly vypadat, kdyby to bylo na engineu GTAčka 5, což si myslím, že je docela obstojný, co ty Petře? Jo. Vpravo je vlastně ta naše postava. Takhle to mohlo být. A viděl jsem někde i nějaký zoomy, kde už jsou vidět, jakože to je fakt jako taková ta realistická grafika, co je dneska moderní, že už tam mají fakt jako pory a pihy na obličeji a věci a dá se to dohledat na Google, ale tím už vás nebudeme zdržovat a hlavně už dneska nebudeme zdržovat vůbec, protože už je fakt hodně moc hodin a to musíme zabalit. Můžeme vás někam poslat, jestli si to přejete? Někam vás určitě pošlem, něco najdem. Budeme někam raidovat. Přátelé, my vám moc krát děkujeme za ty suby, děkujeme za veškerou podporu a i když jsme oficiálně korunky nevybrali a ptáček tady pláče, tak já si myslím, že až tam doladím ty korunky za ty sabíky, tak to stejně na tu hru nakonec dá, takže to bude dobrý. Přesto vás budu vydírat a pustím vám tu poraženeckou hudbu. Tak jo, každopádně děkujeme vám, že jste byli dneska skvělý, dostali jsme nějaký dono, dostali jsme nějaký saby, dostali jsme nějakou pamparádu a o víkendu si zahrajeme o nějaký arkádový věcičky, o nějaký retrohráčí věcičky, někomu z vás uděláme zase tričko nějaký a tak no, doufám, že jste se bavili, tohle bylo GTA 3, jo, my jsme nedali ještě jeden půl, já ho dám jenom na minutku, takže buďte fakt rychlí, ať už se fakt nezdržujem a ten půl je o tom, chcete vidět další gameplay týhletý hry, anebo Excelenci předplatil. Děkujeme, Ego. Máme 100 subů, je to neuvěřitelný. Tak a je to úplně jednoduchý. Máte na to minutku, abyste odpověděli.
A ta anketa se ptá, jinak to daroval excelentovi paní Laová, takže děkujeme Jančo. Díky Jančo. Děkujeme Jančo, Magdalín přišel akorát nakonec. Každopádně, teďka otázka zní, máte na to minutu, abyste odpověděli, jestli budeme v GTAčku 3 tady na streamech ještě pokračovat. Jestli chcete vidět plný gameplay, jak dohrajeme všechny mise, a nebo už tohleto GTAčko odložíme stranou a prostě už ho hrát nebudeme. Samozřejmě nebudeme ho hrát hnedka příště, jo. Je to o tom, jestli ho zařadíme do té fronty těch her, co máme rozehraný, anebo ho prostě skipneme. Jestli chcete dál ty GTAčka vidět nebo ne. Momentálně je tady jeden hlas pro ano a je tady nula hlasů pro ne, takže máte šanci s tím zahejbat. Šup, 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 už to mizí, ta anketa bude u konce a hlasoval jeden člověk, jenom jeden člověk. Lidi, dva lidi to chtějí vidět ještě, tři lidi to chtějí vidět. Tak co, budeme v tom GTAčku pokračovat nebo ne? Čtyři lidi to chtějí vidět. Pět lidí to chce vidět. Sedm lidí to chce vidět. Osm. Si myslím, že je rozum to. Je to tak, takže vybrali jste ano. Lesky, což znamená, lesky, že tohleto GTAčko tady na Twitchi budeme dohrávat a ještě ho uvidíte v nějakých následujících streamech. Takže další hra na wishlistu a už nesmím rozehrávat nic jinýho, nebo se z toho nikdy životě nedohrabem. A budeme tady hrát, budeme mít 320 her. Každý den v roce budeme hrát jednu z těch a prostě zhruba za 8 let si budeme... 9 let to bude v pohodě. Budeme říkat tak a dneska, tohle rok jsme dohráli 320 her. Takový my jsme. Tak jo, hele přátelé, už je fakt hodně hodin, takže už to pomalu končíme. Nikam nechoďte. Budeme někam raidovat a díky moc za ty suby, obrovský dík patří DMD Vout Pétě. Děkujeme taky Petrovi samozřejmě za to, že je tady se mnou, protože on je ten nejlepší. Díky. Řidič GTAčka v Evropě. Hodně, no, a jsem na sebe zamakal. Taky jsem teď přišel. Dobrý Vortexy, tak si kup saba a budeme jít 101. Ne, překonali jsme 100 sabů, je to dneska úplně boží. Přátelé, mějte se, mám ještě jednu blbou zprávu, ale kluci už to asi četli, co se týče Arcade Fighters Challenge. Udělal jsem si něco s rukou, mám zmrvený bicák, jdu k ortopedovi a jelikož mají všude plno, tak mě objednali na příští středu v 19.15, což znamená, že Arcade Fighters Challenge ještě nebude a musíme to ještě o týden posunout. Za to se vám hrozně omlouvám, ale bude ve středu nějaký stream před tím vyšetřením, já tady něco na plánu, něco udělám. To je všechno, zvonec nakonec, 32 lidí, teď jsme hitli největší počet lidí za celý stream, hele, fakt už musíme jít. Mějte se krásně, děkujeme vám, upatrujte se a hlavně... Hrajte retro. A satan s váma. Satan s vámi. Čus. Čau. Ahoj. Mami. Díky, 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 Mamko, díky, jste úžasný. Jsem v televizi.